Samozřejmě v kontextu schválené koaliční smlouvy s hnutím Starostové a nezávislí je zapotřebí zohlednit, že do těchto míst, jak jsem zmiňoval, 5. až 12. pozice budou vsunuty ty již schválené koaliční renky, to znamená koalice Pirátů a STAN by měla mít to rozložení, že pirátská místa budou první dvě, třetí bude přináležet STANu, čtvrtá až šestá příčka opět pirátská, sedmička patří STANu, potom osmička až desítka zase pirátská, jedenáctka STANu a dvanáctka pirátská, třináctka pirátská, čtrnáctka pirátská a patnáctka pirátská. Takže když si to odečtete, dneska reálně hrajeme o ta umístění na společné kandidáce do 15. příčky. Tak. A nyní už bych si dovolil přivítat první šestici kandidátů, kteří budou chtít ucházet podle toho, jak uspěli s těmi svými nominacemi, buď na pozice 5 až 7 nebo 8 až 12 v těch primárkách. Samozřejmě teď opět nezohledňuji ty pozice STANu. A mohu zde mezi námi přivítat Františka Dosaděla. Poprosím Františka, jestli si může zapnout kameru, aby nám zamával a ukázal, že je zde společně s námi. Zkusíme, jestli to spojení funguje v pořádku. Tak, ještě jednou poprosím Františka o zapnutí. Tak, já bych měl mít kameru zapnutou. Tak, teďka už se zdá, že to funguje v pořádku, výborně. Dobře, tak špinavý okýnko. Dále zde máme Ondřeje Dostála, také vítám Ondře, hezký večer. Opět zkusíme, jestli nám technika bude přát. Ondře zatím nevidím, nevím jak ostatní v rámci toho streamu. Zdá se, že ano, fajn, v pořádku, tak to bude zřejmě jenom nějaká chyba na backendu Jitsi. Tak, dále bychom zde měli mít moji drahou kolegyni z magistrátu Evu Horákovou. Ano, dobrý večer všem. Ve streamu na C2021 ji vidím již také. Jako čtvrtý v pořadí je zde Jiří Hoskovec. Jirku vidím úplně báječně, tak to je skvělé. Potom zde máme... Magistrátní kamera funguje dokonale, to rádi slyšíme. Potom zde máme snad už připojenou Janu Kabelovou. Ne, vypadá to, že se stále ještě nepřipojila, tak začneme bez ní, ale protože je až pátá v pořadí, tak má ještě nějakou minutku, aby se stihla připojit. A poslední uzavírající členkou této šestice je Michaela Krupičková. Tak Míšu také, zdá se, na streamu vidíme v pořádku. Míša nás jenom upozorňovala, že bude připojená během toho dnešního večera přes mobilní telefon, tak pokud by tam byly nějaké problémy s kvalitou přenosu, tak se předem chci omluvit. Pro organizační pehled bude to probíhat stejným způsobem jako během toho předchozího grilování minulý týden ve čtvrtek. To znamená, každý z kandidátů v rámci každé té skupiny, máme dohromady tři skupiny, tak dostane na úvod dvě minuty nepřerušovaně představit se svou nějakou profilovou úvodní vizí a říct něco o sobě. Potom po této první části budou následovat otázky, které na rozdíl tedy od toho minulého týdne, kdy jsme využívali Slido, pokládáme přes již zmíněnou aplikaci cf2021.pirati.cz, přes kterou pravděpodobně velká část z vás sleduje i tento stream. A v posledku samozřejmě mohu klást otázky i já jako moderátor, případně samozřejmě ještě možná doplnit nějaké otázky úplně na poslední chvíli, zase ad hoc, pokud by vám některý z těch kanálů nefungoval. Tak to bude tedy probíhat každá ta skupinka po šesti lidech. V té páté, jestli správně počítám, máme jenom 1, 2, 3, 4, 5, tak ta pátá skupinka bude pravděpodobně o něco málo kratší. A pro každou z těch prvních dvou šestic máme tedy rezervovanou 3/4 hodinu, to znamená, měli bychom mít zhruba 25 až 30 minut na otázky publika, veřejnosti a zbudeli nám nějaký čas do 3/4, tak samozřejmě můžeme ještě využít pro prodloužení dotazů. Tím, že začínáme o maličkou chvilku později, tak mohu pružně podle potřeby ten čas pro diskuzi protáhnout. Tak nyní už bych se tedy zeptal, nebo ještě se ubezpečím, jsou všechny ty pokyny všem připojeným jasné? Pokývejte hlavou nebo zvedněte palec, jakože jsem jednička. Tak vypadá to, že nikdo neprotestuje, tak to jsou dobré zprávy. A v tuto chvíli se tedy ještě jednou ujistím, jestli máme dobré spojení s Frantou Dosadělem, jestli nás slyší.
Já vás slyším, vidím a svítí mi zeleně připojení, takže snad je to vzájemně dobře. Tak to vypadá, že budou mít dobrý příjem i všichni ostatní. A Františku, jestli jsi tedy připraven, tak ti zahájím odpočet 2 minut, aby ses mohl představit. Prosím, dozvolte. Tak, dobrý večer, děkuji za možnost se vám tady představit. Jmenuji se František Doseděl, jsem radním na městské části Prahy 3 s gescemi sport a dotační politika. Dále jsem místopředsedou místního sdružení Praha 3, předsedou krajské rozhodčí komise Praha. Profesí jsem advokát v zácviku, zkoušky mi čekají v prosinci, jestli mi to PES dovolí. Vycházím z toho, že současná společnost je postavená na vládě práva a právě zlepšování a zjednodušování práva bych se chtěl i věnovat. Do primárek, do poslanecké sněmovny jdu, protože potřebujeme zrychlit soudnictví a to plně souhlasím s pirátským návrhem na elektronizaci řízení a dovolil bych si na něho doplnit i zlepšení personálního obsazení těch soudů. Dál je, myslím si, nutno liberalizovat možnost bydlení. Třeba příklad, dneska není možné, pokud vlastníte pozemek u lesa nebo u řeky a máte nějaký svůj karaván, nemůžete si ho tam nechat, nemůžete tam jezdit na víkendy. A to nemluvím ani o tom, že tam nemůžete v něm trvale bydlet. Já si myslím, že protože v současné chvíli můžou být tyhle ty takzvané výrobky plnící úlohu stavby, být umístěny pouze v zastavitelné oblasti, což bývá vždycky uprostřed obce. A myslím si, že když má člověk svůj vlastní pozemek, svůj vlastní karaván, měl by mít možnost ho využívat. Dál. Je nutná, myslím si, aktualizace bezpečnostní strategie České republiky. A dál, čemu bych se chtěl věnovat, je věc, která byla tak trochu méně, než bych rád, zachycena do koaliční smlouvy se STANem, a to svobodné volby partnera, uznávání tohoto svazku. Já si myslím, že láska si nevybírá a beru, že jsme udělali maximum pro to, aby to bylo to už je konec? Jo, dál, a kde na to brát? Legalizovat marihuanu a zdanit její spotřebu. Díky za váš čas. Výborně, děkuji za dodržení časového limitu. Omlouvám se, že jsem na začátku nepřipomněl, jakým způsobem budu odkazovat odpočet času, tak připomenu tedy aspoň ještě jednou pro ty další. Ve chvíli, kdy ukážu, že jste jedničky, tak vám ještě zbývá polovina času, 1 minuta. Ve chvíli, kdy překřížím ruce, tak to je jako polovina minuty, 30 sekund a potom odpočítávám od 10 postupně, pokud si ty prstičky nepopletu. Jo? Františku, děkujeme za tvoje představení a nyní tedy dostává prostor další 2 minuty Ondřej Dostál a spouštím tedy odpočet 2 minut. Prosím. Ahoj, já jsem Ondřej Dostál, jsem vzděláním právník, zabývám se veřejným zdravotnictvím, studoval jsem v Rakousku a ve Spojených státech. Vedl jsem katedru na 3. lékařské, seděl jsem v legislativní radě ministra zdravotnictví, když se psaly současné zákony, vyzkoušel jsem si i vedoucí pozici v korporátu. Nyní hlavně vyučuju CVčko v profilu. Věcně zdravotnictvím se zabývám zhruba od roku 2000, zejména právě pacientů, dozvědět se o léčbě, rozhodovat o očkování, o návštěvách v nemocnici, u žen o porodu. Vybojovali jsme několik transparenčních bitev už poměrně dávno, třeba o tom, že je normální zveřejňovat smlouvy mezi pojišťovnami a nemocnicemi, to je teď i v zákoně. Pacientským sdružením jsem pomáhal s dostupností péče, kdyby nedej bože někdo potřeboval drahý lék, tak skoro určitě narazí na některý z mých precedenčních. S Piráty spolupracuju více od roku 2018, kdy jsme se senátory dnešního STANu vyhráli u ústavního soudu spor o volby do orgánů zdravotních pojišťoven. Oslovil mě Petr Třešňák a psal jsem velkou část toho zákona, který byl i prosazován. Před krajskými volbami jsem pomáhal s krajskými koncepcemi zdravotnictví. Pro rezortní tým plním roli experta pro zdravotnictví kolem nouzového stavu covidu a podobně. S Olgou Richterovou jsme se teď pustili do úplatku za přednost a Babišova Premium Care. Co chci dělat? Zejména výbor pro zdravotnictví dát do pořádku zdravotnickou legislativu a systém. Jak mohu pomoci ve volbách? Tím, že jsem letos na jaře vyhrál nad Babišem v těch koronavirových opatřeních u městského soudu, tak nastala určitá podpora od veřejnosti. Rád mu dám k dispozici pozici experta i vybudované vztahy s lékaři a sestrami. Děkuji za pozornost a těším se na dotazy. Moc děkuji Ondřejovi za dodržení časového limitu, dokonce mu ještě 20 vteřin zbylo. A další v pořadí je Eva Horáková, jak už jsem zmiňoval, kolegyně z magistrátu. Takže Evi, jestli jsi připravená, spouštím ti odpočet 2 minut. Prosím. Děkuji Mirkovi za skvělý úvod. Jak řekl, jmenuji se Eva Horáková, u Pirátů jsem od roku 2016, již jsem kandidovala do poslanecké sněmovny na krásném 21. místě.
Mým největším benefitem u Pirátů nebo přínosem bylo založení městského sdružení Prahy 5 společně s Danielem Mazurem a Petrem Křičenským, které jsme úspěšně dovedli do voleb, které jsme i vyhráli. Proč chci kandidovat? Nejsem spokojená s naším prezidentem, nelíbí se mi náš premiér a je mi jasné, že Olga Richterová jako naše budoucí ministryně práce a sociálních věcí potřebuje pomoc a sama to nezvládne. S jakými tématy bych chtěla pracovat v poslanecké sněmovně? Jsou to tři okruhy. První okruh je téma deinstitucionalizace, protože se věnuji seniorům a ráda bych se věnovala tak pobytovým službám, tedy domovům seniorům a ústavní péče. Ústavní péči v České republice máme zahrnutou bohužel i pro děti, a to jsou kojenecká centra neboli kojenecké ústavy. Jako dlouhodobá pěstounka, která má v péči 10měsíční holčičku, bych se tudíž chtěla zaměřit i na toto téma, protože je jasné, že děti do ústavu nepatří. Druhým mým tématem jsou témata zdravotně sociální, jako je například reforma psychiatrické péče nebo hospicová paliativní péče, jelikož jsem absolvovala fakultu první lékařskou univerzity Karlovy a studovala jsem v zahraničí, tak si myslím, že moje uplatnění v nemocnici i 15-letá praxe ve farmaceutickém biznisu by byla přínosem. A třetí téma, kterým jsem velmi známá, a je to téma sice okrajové, ale krásné, je legalizace sexuálních služeb. Chtěla bych být tedy ve výboru buď sociálním nebo zdravotním. V současné době pomáhám poslanecké sněmovně v rezortním týmu zdravotnickém a sociálním. Založila jsem sociální i zdravotnický KET a jsem předsedkyně výboru pro sociální politiku na magistrátu. Tak, perfektní. Časový limit splněn úplně do vteřinky. Moc děkuji za představení a nyní už se tedy zeptám, jestli je zde s námi Jiří Hoskovec a jestli má dobré spojení. Jak to je, Jirko? Jsem tu s námi, ale přechválil jsem magistrátní kameru, která mi vypověděla službu, takže jestli jsem teďka slyšet, tak se připojuji. Já myslím, že jsi slyšet velmi dobře, vidíme tě také. Tak spouštím ti, prosím, máš 2 minuty čas. Děkuju, takže já to jsem tady se záložní kamerky. Moje jméno je Jiří Hoskovec, jsem vystudovaný jaderný inženýr a civilní profesí, forenzní specialista na finanční kriminalitu. U Pirátů jsem od jara 2017, kdy mě tenkrát zaangažoval Štěpán Štrébl jako pomocného manažera v kampani, takže jsem měl tu čest zažít ty jednociferné časy a celou tu jízdu na Tigru z hůlu. Od roku 2018 jsem zastupitel na Praze 6 opoziční, kde se nám podařilo rozkrýt několik známých kauz od machinací pozemkových se společností Penta po právní plagiáty pana starosty, o kterých bylo možno číst na titulních stranách deníku celý loňský rok. A teď naposledy třeba při kauze ODS bojů demonstrujících po boku fašounků ze slušných lidí a pauze staršího. A od roku 2019 pracuji jako vedoucí poradců primátora Zdeníka Hřiba, kde se snažím se čmistí stačí pomoct na tom udělat Prahu ještě modernější, svobodnější a bohatší metropolí, než teďka je. A kandiduju proto, že na té cestě za svobodnou, bohatou a krásnou moderní metropolí máme 2 legislativní překážky, které je potřeba odstranit. Kandiduju dozadu, do 2. desítky, protože je pro mě především stěžejní, abychom tyto témata dokázali zvednout a kdo už je ponese, je, myslím, rukou nás všech. Ty témata jsou 2. Jedním z nich je zákonné možnosti samosprávy vykonávat správu nad sebou. Samým v této chvíli Praha nemá možnost regulovat Airbnb, zavádět mýto či povolovat rychle a efektivně, či naopak efektivně odstraňovat stavby, které nechce. A tou druhou oblastí je moje civilní profese, a to je daně a vymáhání, boj s daněmi úniky a vymáhání utíkajících financí, protože bez peněz tu bohatou, svobodnou a moderní metropoli nevybudujeme. Takže správa města a boj s daněmi úniky jsou 2 témata, které chci zvednout a děkuji za vaši podporu na 2. desítce. Já děkuji Jirkovi, dodržel časový limit téměř bez zbytku, taky na vteřinu. A jako další mám v pořadí Janu Kabelovou, tak se ujistím, jestli už je zde s námi Jana Kabelová připojená. Tuto chvíli zdá se nevidím. Poprosím jenom o režii, jestli mě může potvrdit to, že tady skutečně s námi není. Případně pokud se připojila, tak nechci se ozve. V tuto chvíli tady přeskutíme a dáme prostor dalších pořadí a tím je Míša Krupičková. Takže Míšo, jestli jsi připravená, spouštím ti odpočet, máš své 2 minuty, prosím. Jo.
Ahoj, díky taky za možnost se představit. Jmenuji se Michaela Krupičková a Pirátkou jsem od roku 2011. Od roku 2019 jsem asistentkou poslaneckého klubu v Pirátů ve sněmovně. Od roku 2017 se intenzivně věnuji ochraně Ďáblického sídliště, kde hrozila masivní zástavba 18-patrovými věžáky, přestože je to jedno z nejhezčích sídlišť v Praze. Během těch 3 let se nám podařilo nejenom zastavit tu hrozbu toho zahuštění, ale takovým způsobem vlastně si vydobít skutečnou participaci i na územní studii a propojit tu komunitu těch lidí tam, že teď v tuhle chvíli vlastně oni sami si své pomocí i vytvářejí vizi toho sídliště, takže to považuji za takový svůj největší úspěch, ať už politický nebo aktivistický, že tam bylo spoustu jednání samozřejmě s dřívější radnicí i se současnou. Tou kauzou toho sídliště je Ďáblice. Já jsem se dostala velice blízko k tématu územního rozvoje, kde jsem taky pochopila, jak moc územní rozvoj skutečně souvisí s kvalitou života, se zdravím lidí, jak s duševním, tak se skutečným zdravím, s kriminalitou. Prostě opravdu velmi záleží na tom, jak jsou navrženy jak infrastruktura, tak stavby. Do sněmovny kandiduju ze stejného důvodu, proč jsem se rozhodla být pirátka. Od útlýho věku vlastně jsem taková občanská aktivistka a samozřejmě nejbližší téma je ten územní rozvoj, takže bych se v první řadě podívala na stavební zákon, který mi přijde velmi nedotažený. Děkuji za dodržení časového limitu. Tak tímto jsme uzavřeli první šestici, která ve skutečnosti byla pěticí. Ještě jednou naposledy se ujistím, jestli se k nám náhodou Jana Kabelová nepřipojila, ale všechno nasvědčuje k tomu, že tady skutečně není. A teďka přece jenom vidím, že se připojuje, tak Jana, na poslední chvíli vyzkoušíme spojení. Jani, slyšíš nás? Dobrý. Ano, Jani, ano. Ještě kameru, dobrý. Jo. Na poslední chvíli, ale možná to bylo předem připravené a byl to takový stunt, takže v tomto případě, jestli jsi ready, připomenu pravidla, máš 2 minuty na to, aby ses ostatním představila. A rovnou jsem na řadě, jo? Výborně, tak máš slovo, prosím. No těbu, tak děkuju a zdravím vás, takže budu rychlá. Snad. Jmenuji se Jana Kabelová, jsem opoziční zastupitelka z Prahy 6 a mezi oblasti mého zájmu patří územní rozvoj a veřejné zakázky. Územní rozvoj, proč je důležitý? Protože péče nebo snaha obcí o udržitelný rozvoj a o životní prostředí začíná právě u územního rozvoje, u rozhodování o něm. Přitom ale vlastně často dneska je urbanizace ve vleku trhu, v obcích dochází k boji o pozemky a samosprávy ztrácejí v podstatě možnost za schopnost rozhodovat o svém území. Není to nic moc jako pěkný stav. Pokud jde o veřejné zakázky, tak všichni asi víme, že problémem je předražování. Předražování má kořeny v nekvalitní přípravě, v cinklých zakázkách, co je pozoruhodné a co jsem zjistila díky své praxi jako politické, je to, že jako 1 minuta, jo, že i radnice, které chtějí odsoutěžit čistě, tak mají problém toho docílit. Já dám jeden příklad, ať to není takové úplně fádní. Byla jsem asi před rokem, před 2 přizvána Prahou 10. K jedné zakázce chystali rámcovou smlouvu na 4 roky na údržbu zeleně, asi 300 milionů nebo kolik. Chtěli to rozdělit na části, aby se do hry dostalo vícero dodavatelů a snížili ceny. To se všechno podařilo, ale co na tom bylo pozoruhodné, že si přizvali advokátní kancelář na tvorbu zadávací dokumentace. Pan advokát v prvním jednání byl super, na druhém jednání přišel a začal jim tam rvát uši řízení, čili začal jim vlastně otáčet ten jejich záměr vysoutěžit to čistě. OK. Takže já si myslím, že samosprávy by potřebovaly velkou pomoc metodice a vedení a vyzjednodušování zakázek, aby dokázali docílit toho, čeho chtějí.
Moc děkuji za dodržení časového limitu. Ještě jednou se omlouvám, jak jsi připojila na poslední chvíli, tak si neznala dopředu ty pokyny, ale je to i takový test důvtipu a schopnosti rychle reagovat a myslím si, že to si prokázala víc než na 100%. Díky, já to měla od 7 zafixováno, moje chyba. Tak dobře, že jsi připojila takhle nakonec alespoň těsně po čtvrt, protože jinak bychom tě museli zařadit asi až do té třetí pětice jako šestou kandidátku. A nyní se tedy dostáváme k části otázek z publika. Připomínám pro ty z vás, kteří byste se připojili později, že otázky pro ten dnešní stream možné pokládat na adrese, na které se v sobotu pořádalo celostátní pirátské online forum, tedy cf2021.pirati.cz. A jako první budu vždycky číst ty otázky, které budou mít nejvíce lajků, to znamená, které vytáhneme díky svým hlasům přesvědčení o tom, že jsou to správné nebo dobré nebo hezké otázky směrem vzhůru. Ještě připomenu pravidla, jakým ty otázky budu pokládat, pokud ty otázky budou neadresné, to znamená na všechny z těch kandidátů, kteří jsou dnes připojení, tak vždycky začneme od toho prvního, kdo se na začátku představoval, to znamená u Františka Doseděla, a budeme pokračovat přes další až po Michailu Krupičkovou, která je poslední. Možná tedy s ohledem na to, jak to teď proběhlo, tak si dovolím přehodit Janu Kabelovou za Michailu Krupičkovou v tom svém pomocném seznamu. A pakliže se objeví další otázka, tak začne jako první odpovídat Ondřej Dostál a zase takhle pojedeme do kolečka a skončíme u Františka Doseděla. Samozřejmě, pokud se tam objeví nějaké otázky na konkrétní kandidáty, tak jim dám také možnost se vyjádřit. A koukám, že už se to tady konečně rozproudilo, ta diskuze, z čehož mám velkou radost. A hned 4 lajky získaly otázky od Jana Lajíčka a ten má v tomto případě tedy adresné otázky, tak začnu pokládat první otázku. Pravidla, jak by měly být dlouhé odpovědi, nemáme přesně stanovená, takže poprosím o nějakou stručnost a výstižnost. Pokud byste se příliš odchýlili od tématu, tak se vás pokusím přimět k tomu, abyste se zase vrátili a odpověděli, pokud možno stručně. Takže první otázka směřuje na Jiřího Hoskovce. Jirko, doufám, že nás posloucháš a dáváš pozor. A otázka zní. Pakliže bys získal nějaký post náměstka, vzdal by se z pozice šéfa poradců našeho pirátora, ad eventum máme svého zástupce na tu pozici, tedy máme pro tento případ nějakého jiného svého zástupce na tuto pozici. Poprosím o reakci. Děkuji za otázku. Tím náměstkem předpokládám je myšlen poslanec a já právě proto kandiduju do druhé desítky. To znamená, abych se stal poslancem, tak bychom opravdu museli získat landslide victory, které by tady způsobilo velké mocenské zemětřesení. A i na tuto situaci samozřejmě připraven jsem, jelikož si celá agenda myslí pouze na výpadek. Mám tady skvělý tým, který mám tu čest vést a v rámci něho mám lidi, které pěstují na svou náhradu. Nicméně je tohleto důležitý point a taky proto, na rozdíl od svých dalších magistrátních kolegů, kandiduju až do druhé desítky, právě z toho důvodu, abych především zvedl témata, která nás tady Praze trápí, to je absence peněz, absence zákonných prostředků, jak městu vládnout. A to, jestli se já sám s tím poslancem, opravdu otázka velkého, drtivého volebního vítězství, které by zapříčinilo takový mocenský zrod v republice, že by to byla velká rošáda. Ale i na to jsme připraveni. Tak, děkuji za reakci. Další z tohoto setu je otázka směřovaná na Ondřeje Dostála. A otázka zní, kde vidíš největší problém ve zdravotnictví, Ondřej? Určitě je to úhradový systém, přes který proteče 330 miliard. Jede to celé na zákonem provizoriu z roku 98, které mělo platit do roku 99 a které je nastavené tak, že nemocnice dostanou ty samé peníze, které dostaly loni, což po těch 20 letech znamená, že slepé střevo v jedné nemocnici stojí třeba třikrát tolik než někde jinde. To zdravotnictví je kvůli tomu nemocné, je ten rozdíl i mezi jednotlivými fakultními nemocnicemi. Já jsem na tohle to získal podporu 50 senátorů už předloni, aby se to poslalo k ústavnímu soudu, ale nepochybně ten ústavní soud může jenom bořit, on nemůže stavět. To znamená, ta možnost stavět to zdravotnictví ponovu, aby ty úřady byly férové. A mimo jiné do toho spadá i to, aby nad zdravotními pojišťovnami měli kontrolu pojištěnci a aby o řediteli VZP se nerozhodovalo v restauraci Rios, tak to by mělo být součástí práce rezortního týmu. Díky moc. Děkuji za stručnou a výstižnou reakci. Další otázka od Jana Lejčka směřuje na Evu Horákovou. Tak Evi,
Máš nějakou vizi, jak dostat bezdomovce mezi v uvozovkách normálně pracující lidi? Prosím o reakci. Děkuji za otázku. Tak jen tak na úvod, abychom věděli, aby jsme sladili ty noty, tak neříká se bezdomovec, ale lidi na ulici nebo bez přístřeší, protože byste se určitě divili, kolik lidí má ve skutečnosti nějaké zázemí rodinné nebo je i majitelem nějaké nemovitosti, ale oni tam bohužel z nějakého důvodu nemohou, není jim to zpřístupněno. Ta vize je jednoduchá, je to zákon o dostupném bydlení, kdy severské země jasně říkají, že pakliže máte bydlení nebo možnost bydlet, tak v podstatě máte to nejdůležitější. Ukazuje se to na vědeckých studiích, které samostatně, které říkají, že děti, když nebydlí nebo nemají to zázemí, nechodí do školy, jsou nevyspalé, unavené, úplně stejně to funguje u dospělého člověka. Pakliže nebydlím, nemám tu svůj postel a klid, nechodím včas do práce nebo nemám vůbec možnost chodit do práce, nehledám si, nemotivuje mě to k lepšímu životu. Takže ta cesta velmi jednoduchá je zákon o dostupném bydlení, protože pan premiér Babiš i hned tento zákon shodil se v stolu a ví on sám, že je to cesta, která je potřeba naší zemi, je potřeba nejenom pro lidi na ulici, ale týká se to třeba i samoživitelů a samoživitele, týká se to velké skupiny seniorů, takže to je něco, co jsem i ráda, že se dostalo do koaliční smlouvy se STANem a myslím, že spoustu lidí, nejenom já, ale i kandidátů, koneckonců i Olga Richterová, za to budeme bojovat, aby tento zákon v naší straně byl předložen poslanecké sněmovně. Tak, děkuji za odpověď a za zájem o lidi bez přístřeší. A poslední z otázek ze setu Jana Lejčka je adresována v podstatě asi na všechny kandidáty, kromě Ondřeje Dostála. A otázka zní, jak to mají ti kandidáti, kteří aktuálně zastávají veřejný post na svých městských částech. A dovolím si to tedy vztáhnout i na EBU na magistrátu. Tady byste se svého místa. A v tomto případě poprosím, odpovídejte v tom pořadí od Františka Dosaděla, vždycky vám dám slovo. Tak, Františku. Tak, v první řadě na Trojce máme velice silný tým, podařilo se nám toho hodně rozhýbat a skutečně tam fungujeme týmově, to znamená, tohle rozhodnutí není jenom na mě, ale pokud by záleželo čistě jenom na mě, tak bych dokončil projekty, které jsou potřeba a už vím, komu věřím, že bych to předal. Děkuji. Děkuji za reakci. Další v pořadí, pokud tedy přeskočíme Ondřeje, nemám za to, že by měl nějakou veřejnou pozici, tak je Eva. Prosím o reakci. Tak já klidně dám Ondřejovi i prostor, protože vím, že tyto otázky padly. Omlouvám se ti, Mirku, ale myslím, že jako kandidát má právo odpovědět. Takže pane doktore, dávám vám svých pár minut k vyjádření. Já jsem hrozně rád, díky, prosím tě, Evo. Já se budu muset vzdát aspoň části přednáškové činnosti, kterou miluju, protože já odjezdím po republice stovku seminářů pro pacienty, pro doktory, pro všechny a to by bylo bohužel neslučitelné s tím mandátem poslance. Stejně tak teď v podstatě už asi čtvrt roku odmítám všechnu práci, která by znamenala, že bych musel někoho zastupovat a současně bych mohl být v pozici, kdy jsem jakoby stát, takže bych jako byl na obou stranách, takže to by nešlo. Díky, Evo, vracím slovo. Díky, Ondro. Děkuji. Pátky a bude to velmi rychle. My jsme se bavili o tom, že uvidíme, jak dopadnou primárky obecně na klubu, protože tam kandiduje i Adam Zábranský a já si vychovávám svoje nějaké nástupce, protože si myslím, že každý z nás je nahraditelný a je to spíš z toho důvodu, že máme prostě v životě se může stát cokoliv. Takže mým kandidátem by byl buď Martin Arden nebo Míša Krauzová, ale samozřejmě to eventuálně předložíme na klubu a bude to týmová práce potom. Děkuji za odpověď. Další v pořadí Jiří Hoskovec. Děkuji. Já to mám vlastně trochu šalamounské, protože můj náhradník do zastupitelstva Prahy 6 je Honza Lipavský, takže já můžu elegantně posunout problém na jiného potenciálního poslance. Nicméně, už to neuvolnění opoziční zastupitel té agendy není tolik, záleželo by na bude fungovat, může dát mandát k dispozici, zdám se komisí, v nichž jsem, a pak bude opravdu záležet na domluvě teda s místním sdružením klubem a mým náhradníkem Honzou Lipavským, jak bychom tohleto řešili, buď se můžeme dostat ještě pod něj, anebo ten rok dokončit, ale budu respektovat vůli svého klubu a sdružení. Děkuji za reakci. Potom dostane prostor Míša Krubičková. Jo.
Tak děkuji za prostor. I já přímo veřejnou funkci v tuhle chvíli nezastávám a svoji pozici ve sněmovně, tu asistentskou, tam vlastně by se to je placená pozice, kde by se to řešilo výběrovým řízením, takže tam nevidím problém. Děkuji a Jana Kabelová může odpovědět. Tak já to mám v podstatě stejné jako Jirka Hoskovec, protože jsme ze stejného zastupitelského klubu, čili rozhodl by zastupitelský klub a každopádně bych se asi vzdala komisí a podobných věcí s výjimkou jednoho. Možná bych si ráda nechala územní rozvoj na šestce, už z toho důvodu, abych měla kontakt s komunálem a s reálem, to by mi přišlo docela jako patřičné. Ale to je jenom přání, rozhoduje klub. Děkuji moc za reakci. Tak a objevila se nám tady ještě jedna velmi podobná otázka od Davida Borečka, který se zjednodušeně řečeno ptal na to, jak byste naložili se svými uvolněnými, neuvolněnými pozicemi zastupitelů a zastupitelek, jestli byste se jich vzdali, případně, že byste chtěli ten rok v uvozovkách doklepat v obou funkcích. Tak tuto otázku si v tuto chvíli dovolím archivovat a můžeme se k ní případně k těmto oběma vrátit v tom dalším bloku. A nyní další otázka s největším počtem lajků je otázka od Jiřky Hidukové a je na všechny kandidáty. Jiřka se vás ptá, co je podle vás největším problémem České pirátské strany. Tak a v tuto chvíli poprosím jako prvního odpověď Ondřeje Dostála, který je u Pirátů poměrně nově, tak to bude mít zajímavější. A možná i současný pohled trošičku zvenku. A si myslím, že to není problém, ale challenge. A to je změnit se nebo dostat se do pozice strany, která bude schopna převzít výkonnou moc v tomto státě a tu výkonnou moc taky uřídit. Já jsem měl možnost za dobu, co chodím na grilování i předtím, poznat hroznou spoustu skvělých lidí, ale teďka narazí na neskutečný tlak, kterému budou vystaveni a budou muset v podstatě všichni na všech rezortech se s ním vypořádat. Takže ten největší problém, vidím to potenciální jako riziko selhání té transformace z opoziční strany do strany, která uřídí ten stát a dosáhne skutečně toho zlepšení, kterého si předsevzala. Děkuji. Dále odpovídá Eva Horáková. Já usilovně přemýšlím, odkud toto téma uchopit, protože je to tak široká otázka. Ale napadají mě dva okruhy témat a to je transparence, jak už zde byla lehce zmíněná, a otevřenost a vzájemné vztahy, které nás určitě jako stranu trošku ničí a potom i ty interní spory, které si mezi sebou přenášíme na sebe a potom z toho vyvoláváme velké boje a dovídáme se to v televizi Nova jako Game of Thrones, kdy rodinné klany si mezi sebou vyřizují v rámci pirátské strany různé spory. Takže to je něco, co nás může eventuálně do budoucna a už se to lehce i děje poškozovat. Proto jsem třeba strašně ráda, že můj životní partner nekandiduje a nikdy se do politiky nechce hrnout, protože si myslím, že je to cesta, jak si zachovat i vzájemný dobrý vztah v rodině. Tak je dobré, že myslíš i na tyto aspekty. Dále bude odpovídat Jirka Hoskovec. No já myslím, že největším spásou i problémem vždycky jsou lidi a piráti. Nikdy ta strana nebude lepší, než lidi, který v ní jsme. A já mám, a to platí o každé společnosti, o každém kolektivu, o sněmovně, městě, v čemkoliv, svazu včelařů. Já mám tu příležitost vidět z Piráty vlastně od těch 3% tak mimo parlamentní stranu, ten růst do parlamentní strany a teďka do strany exekutivní, kde už v Praze třeba tu exekutivu máme a chceme jí všichni mít za 3/4 roku. A myslím si, že každá ta stage toho vývoje obnáší něco jiného. Jako neparlamentní strana si člověk může to vyhledat výrazně víc než jako parlamentní, ale jako parlamentní opoziční, tak ta opoziční pozice je výrazně milejší v tom, že si můžete vybrat témata, kterým se chcete věnovat. A když jste v exekutivě, tak se musíte věnovat všemu. Prostě 20 témat denně a nemůžete si jako opozice vybrat, do kterého půjdete. Takže každá ten úroveň růstu obnáší víc a víc odpovědnosti, kterýmu ta strana vyrůstá. A ten největší problém, co vlastně nás může doběhnout, je nějaká opožděnost růstu struktury té strany za těma pozicema, do níž se dostáváme. My
Jakožto strana máme za poslední 4 roky na starosti 183 milionů a ty obhospodařovává jeden Aleš, jedna Lucka Spáčilová a několik pomocníků. Ten aparát strany je výrazně jako menší, než by odpovídalo jakýkoliv organizaci vlivu, důležitosti nebo objemu rozpočtu, s kterým nakládá. Takže tam opravdu ta strana jede na jako personální a lidské rezervy, na nasazení těch jednotlivých lidí. A dokud ta strana roste a je tam to nadšení, tak to může nějak fungovat. Ale myslím si, že pokud do celkem brzké doby nedobudujeme tu vnitřní strukturu strany, tak aby odpovídala její moci a vlivu a rozpočtu, který jim používá, tak to v nějakém momentě prostě už dál nepůjde a zhroutí se to. Toho se bojím a doufám, že to nenastane. A omlouvám se, moje kamera se ovládá hlasem a občas chytříš než já. Tak zdravíme virtuálního Jiřího Pejska, který se skrývá v kanceláři a dělá tam velkou neplechu. Připomínám časový údaj, zbývá nám zhruba nějakých 12-13 minutek do konce, takže dojedeme toto kolečko otázky od Jiřky Hejdukové, jako další bude reagovat Michaela Krupičková. Tak já jsem přemýšlela, jak bych to trošku zevšeobecnila. Za mě, kdybych měla říct jedno slovo, tak je to naslouchání a je to jak uvnitř strany, tak v některých případech si myslím i trošku navenek. Já vnímám to, že my máme velmi silnou takovou tu dynamickou energii takového jako pojmenovat problém a prostě třeba zaútočit i na někoho, kdo si to zaslouží. Ale chybí tam trochu vyváženost ve smyslu toho mít tam zase i trošku jako pochopení a toleranci tam, kde třeba se jedná jenom o nějaké nedorozumění nebo střet názorový, třeba i generační. Takže když bych měla být konkrétnější, tak uvnitř strany mě mrzí to, že jsem se setkala opravdu s takovým jakoby, že někdo patří do některého party, do některého kmenu a někdo zase někam jinam a pak si brzdíme ten potenciál už tím, že vlastně nějak člověk není úplně otevřený tomu všemu, co bychom mohli dokázat, jo? Protože pak tam jsou takový ty v uvozovkách žabomyší války, který nás velmi brzdí a myslím si, že je to větší škoda vůči tomu potenciálu, než že by nás to nějak poškozovalo navenek, že třeba vidí voliči, že se i pohádáme. To mi nepřijde až taková škoda jako to, že vyloženě potom se lidi tak jakoby škatulkujou. Na to, že jsme otevřená strana, velmi si myslím moderní, tak tohle mi přijde takový, že bychom mohli spíš změnit na fakt dobrou vůli, snažit se jeden druhýho pochopit. Asi tak. Děkuju za reakci, poprosím Janu Kabelovou. No, já si myslím, že největší nebezpečí je v tom, vlastně paradoxně vychází z obrovské zodpovědnosti a pracovitosti Pirátů, protože k těm svým funkcím a pozicím, ať jsou v opozici, v koalici, na jakýkoliv obci, myslím si, že obecně až na výjimky platí, že jsou opravdu hrozně pracovití, zodpovědní a přinášejí prostě to, co je potřeba až nadstandardně, jdou za nějakým cílem, nejsou tam prostě umístění a nepobírají jen tak pašalíky. A to je právě asi ten největší problém, protože lidí je málo, potřebujeme jich daleko víc, aby v případě, kdy nastoupíme do vedení státu a o rok později v komunálkách určitě zase budeme ještě úspěšnější, tak hrozí podle mě dost vyhoření těch lidí, kteří pracují. Potřebujeme posílit lidi nejenom uvnitř aparátu a na stranických strukturách, ale potřebujeme prostě posílit personálně všude. Občas to dělá výběrovýma řízeníma tam, kde to jde, tam zase dostáváme se do vlastní pasti, že občas upřednostňujeme zbytečně nestraníky před straníkama a taky to není úplně dobře. Personální politika je hrozně citlivá věc, ale každopádně potřebujeme posílit personálně ve všech možných okruzích. Tak, děkuji za reakci. Poslední v tomto kole odpovídá František Doseděl.
Tak, já si dovolím navázat, já jako souhlasím se svými předřečníky. Myslím si, že nám tady chybí, nebo respektive trošku nám zerodovala taková ta zdravá, otevřená komunikace. A to, ta je potřeba vlastně jak dovnitř, tak i navenek. Vlastně možnost zlepšení vidím v tom, že místo těch neustálých otevřených střetů bychom si měli víc naslouchat a to řešení hledat konstruktivně a ne destruktivně. Nejde nám o to, kdo z nás vyhraje v tom sporu, ale jestli spolu najdeme to lepší řešení. Myslím si, že než někoho z něčeho nařkneme, tak bychom se ho měli asi zeptat a tenhle ten postup potom posílí jak nás jako jedince, tak i Pirátskou stranu jako celek. To je asi vše. Výborně, děkuji za reakci. Tímto se tedy dostáváme k další otázce a mám to tady v pořadí, že 5 lajků mají otázky od Bohdana Holé, Zuzany Lopésové a Ondřeje Vojty. Teďka mě to tady přeskočilo, ale protože jste také ve své pozici připraveni na to odpovídat velmi rychle, svižně a zábavně, tak poprosím přece jenom odpovědi na otázky od Zuzky. Káva nebo čaj a jakou máš oblíbenou značku kávy? A v tomto kole poprosím jako první o reakci Evu Horákovou. Káva i čaj. Studie ukazují, že nemá úplně vliv na organismus vyšší pití kávy než čaje. Čaj mohu pouze černý nebo ovocný. Značku nepreferuji, ale zjistila jsem, že káva mi doma nechutná pouze v těch obchodech, kterou si musím bohužel za vysoké peníze koupit. Děkuju. Jirka Haskovec. Já jsem tomto deformoval, nebo tady piju kávu z nejslavnějšího kávovaru v republice, takže pěkně je káva, ale už i Tak, kávovar má opravdu velkou pozornost, Míša Krupičková. Takže já jsem první, kdo čaj a není tam oblíbená značka, ale mám ráda bylinkové čaje a různé směsi sypané a různě ráda objevuju, střídám, takže čaje. Tak jsem rád, že se dozvídáme i něco víc o sobě. Jana Kabelová. Tady je drsné, že chceš stručnou odpověď. Jako rozhodně káva z takových, aspoň teda double shot nebo coffee source, ale radši mám drobné kavárny, kde si kavárníci pokud možno jezdí sami kupovat kávy někde na plantáže. A z čaje mám nejradši takový ten, co většina lidí ani nezná, je takový zvláštní puer. Puer je opravdu dobrý čaj, mohu potvrdit. František, kdo seděl? Tak já jsem rozhodně čajovej a to se potom neřeší úplně na značky, ale na oblasti mě jako rozhodně, když mám možnost, tak si dám nějaký dobrý Darjeeling, nejlépe z podzimní sklizně. Děkuji. Ondřej Dostál. Mě babička angličtinářka naučila na čaj s mlíkem, který piju ještě s medem a popravdě, pokud se podaří vyhrát 0,5 promile, tak si ho i trošičku přisladím. Takže si společně dáme nějaký tuarek nebo čaj tý, výborně. Tak, doufám, že jsem na nikoho nezapomněl v tomto kole. Děkuji za rychlé odpovědi. Dáváme se k otázce od Bohdany Boboholé. Bohdana vzkazuje všem, prosím o stručný nástin, jak by podle vás v ideálním případě měla vypadat volební kampaň, která by vám osobně nejvíce vyhovovala, co do délky, dominantního formátu, umístění v Praze a také jak si představujete svoje vlastní angažmá v této kampani. Poprosím opět o co nejstručnější odpovědi a v tomto kole začíná s odpovídáním Jiří Hoskovec. Děkuju. Já jsem měl tu čest a možnost dělat kampaň v roce 2017, takže bych to použil to, co tenkrát fungovalo a samozřejmě musí to člověk naškálovat na už úplně větší ambice. Třeba pokud bychom zůstali v Praze, v tu chvíli vlastně to, co činí Pirátama, ač i stále s malým rozpočtem nám dává možnost tak obrovského zásahu, je jednak uvěřitelnost a expertíza lidí, co na tu stranu mluví, a jednak dobrovolnická práce. Takže vlastně na tomhle tom pořád Piráti stojí a stále budou a bez toho spadnou. Takže ta kombinace toho, co fungovalo ve městě a dá fungovat bude, je teda kombinace odborných výstupů, kdy člověk mluví tématu, má co říct, což je třeba skvělý, že my tady máme s sebou Ondru Dostála, co za nás teďka dokáže skvěle komunikovat zdravotnický témata, což je prostě super a člověk to měl pochválit napříč gestcema a současně to, že člověk umí dobře, je taky potřeba zkombinovat s tím, aby se ta zpráva dostala v onlineu i offlineu. Online má momentálně pokrytej víceméně tak, že už moc víc
se někam dál dostávat nejde minimálně v Praze a i to bylo během kampaně 2017 vidět, ale na čem je určitě potřeba ještě posílit je nějaká offlineová komunikace třeba v menších městech, kde nemáme možnost a prostředky na nějaký masivnější outdoor a to prostě stojí a bude stát na dobrovolnickém zapojení. Každý pirát vysílač, když každý rozdáme ve své obci, ve svém okolí prostě 200 novin mezi své nejbližší, kteří nejsou v naší sociální bublině, tak ten zásah bude obrovský. Ale tady v Praze kombinace online funkčního, legálního, estetického, chytrého outdooru, jako třeba lavičky paletový a kontaktní dobrovolní kampaně spojená s tím, že mediálně máme jasnou message, kterou říkáme a jsme uvěřitelní a máme co říct. Děkuju za reakci. Další Michaela Krupičková. Tak za mě samozřejmě ten online, tak v tom si myslím, že jsme jako ryba ve vodě a potom já hodně věřím na kontakt s lidma, takže myslím si, co nejvíc úplně na maximální možný míře, samozřejmě v kapacitě jednotlivce, ale prostě setkávání s lidma, s tím, že na různých místech v Praze, já třeba osobně určitě bych ráda byla třeba v těch Ďáblicích, protože vím, že tam už mě lidi nějakým způsobem znají i tu moji práci, kterou mám za sebou, ale myslím si na různých místech a otevřenost vůči lidem. A zase bych zmínila i to naslouchání, prostě vnímat, co jim leží na srdci. Moc děkuju za reakci. Další v pořadí je Jana Kabelová. No, tak jako samozřejmě online a možná, že bych šla cestou vtipných videí, teda jako ale opravdu vtipných krátkých, protože aby jsme se zase nebrali tak jako ultra vážně a nedělali ze všeho hned velký problém. Jako i si myslím, že to na lidi působí líp, když jsou nadlehčeny tyhle ty kampaně, nebo odlehčeny. Potom, co je důležité, určitě pobyt v ulicích, v tom smyslu rozdávání pirátských listů, stánky, kde se lidi mohou ptát na témata, někdo s nima bude rozumně komunikovat. A co je asi takový ten vizuál uliční, myslím si, že hodně, hodně zasáhnou ty kostky, takový ty kube velký, umístěný někde na klíčových místech. Děkuju. Připomínám, že nám dobíhá čas, takže skutečně dokončíme toto kolečko a bude to poslední otázka. Nyní odpovídá František Doseděl. Tak, kdyby záleželo jenom na mě, tak kombinace online kampáně, setkávání s voliči při rozdávání pirlistů a hlavně u nás na Trojice osvědčený setkávání, ugrilování a pak si myslím, že největší kampaní je vlastně naše práce a naše výsledky s tím, že samozřejmě nejsem marketér, takže bych dbal pokynů našeho volebního manažera. Děkuju za stručnou odpověď a další v pořadí je Ondřej Dostál. Já bych ze svojí oblasti rád pomohl takovou kampaní na lidech, oběd kulturáky, divadla pro pacientská sdružení, pro mladé doktory, pomoci jim, poradit jim a ty problémy propojit na programové body a vysvětlit, proč se to děje špatně a jak jim v podstatě Piráti pomůžou i v té poslanecké sněmovně. Tady možná řeknu jednu věc i pro nepražské. Rád bych pomohl i Pirátům z regionů, protože poslanec je celorepublikový, ty zákony jsou celorepublikové, byť kandiduje lokálně a to zdravotnictví musí být řízeno jako celek. A takové osobní přání, pokud by to šlo, tak na ulici Rentgenovu, to je tam mezi fakultní nemocnicí Motol a Homolkou, a tak bych si hrozně rád dal plakát, kde bych byl jako takhle, jeho přístup k péči nejen pro kulichy, vyřešíme tyto problémy. Tak kulicha teďka bychom potřebovali všichni, doufejme, že na podzim už to tak nebude. A úplně poslední uzavře toto kolečko Eva Horáková. Tak já taktéž nejsem marketák, to je důležité říct, takže z toho, co ještě nezaznělo jedno velké médium, které má obrovskou sledovanost a to je samozřejmě televizní přenos. Já už jsem byla v pár televizních přenosech, kde je potřeba taktéž vystupovat a umět vystupovat a kamera vás musí mít ráda. Já si dovolím nabídnout svoji škálu svých fascinátorů, která obecně populace velmi fascinuje. Takže tím bych určitě chtěla naše voliče nalákat a protože máme projekt Piráti pro Máti, tak bych se chtěla zaměřit na tu seniorskou
část našich obyvatel, protože víme, kde mají Piráti ještě slabost, a to je právě u seniorů. A je to velmi těžká a není to vůbec jednoduchá skupina. Takže věřím, že svými fascinátory bych zaujala, a samozřejmě ulice. Dělala jsem 15 let ve farmaceutickém biznisu a vím, že prostě face-to-face kontakt je to nejdůležitější. Děkuji, Evě, a fascinování jejími fascinátory uzavíráme toto kolečko. Dávám ještě všem prostor říct jednu větu na rozloučenou a zamávat. Tak kdo chcete, můžete využít. Možná bude stačit to zamávání. Příjemný zbytek večera a držíme kurz. Já taky, mějte se a přeju šťastnou ruku při všech volbách. Já se loučím a mějte se krásně. Díky za pozornost. A buďte dlouhou dobu co nejvíce negativní. Hezký večer. Prima. Děkuji. Nyní tady uděláme drobnou technickou přestávku, abychom ve studiu přepojili aktivní za čekající. Tak poprosím stávající šestici z prvního kola, aby se odpojila. Bude nám to trvat zhruba tak minutku, tak nám dejte chvilku, než se nám tady postupně všichni připojí. My jdeme vyklenit kulichy a rejsit Ukrajiny i někce vprav. Jirku Hoskovce poprosím, aby se odpojil, výborně. A zbývá nám tady z první šestice ještě Ondřej Dostál. Připomínám, že ten stream dále kandidáti, kteří už byli grilováni, mohou samozřejmě sledovat na CF2021 Piráti.cz, případně na PyTube. Se nám tady postupně připojí členové druhé šestice. Vítám zde mezi námi Báru Soukupovou, Štěpána Štrébla, Davida Satke, Gabrielu Lněničkovou, Věrku Marišojakovou a jako poslední snad se připojí i Magdaléna Opletalová, tu tady zatím nevidím. Gabinu už máme, potvrzuji. Skutečně jako poslední nám chybí Mahu Opletalová. Mám pokyn ze studia, že můžeme pokračovat s grilováním druhé šestice, takže zde přítomné ještě jednou si dovoluji srdečně přivítat. Vidíte zde mezi námi Báru Soukupovou, Štěpána Štrébla, Davida Satke, Gábi Lněničkovou, Věrku Marušiakovou a samozřejmě budeme rádi, když se nám připojí i Magdalena Opletalová, tak jak už jsme viděli v případě té první šestice, Jana to zvládla úplně na poslední chvilku, tak snad i Mahu Opletalová to zvládne. Připomínám pravidla, na začátku každý z vás dostane 2 minuty na to, aby se připojil, aby se představil stručně a potom po ukončení toho představování budou přijímány dotazy z publika. Ty dotazy byly vynulovány na webu CF2021piráti.cz, takže znovu budeme lajkovat a samozřejmě budu rád za i méně otřelé, respektive otřelé dotazy, abychom vyzkoušeli připravenost kandidátů poskytovat pohotové odpovědi a reakce. A ještě si dovolím připomenout i pravidla pro odpočítávání času. Tak, jak jsem říkal, každý z vás bude mít 2 minuty. Já vždycky ukážu zvednutý palec jako symbol toho, že vám zbývá ještě 1 minuta. Překřížím ruce viditelně při 30 vteřinách a potom na prstech obou rukou odpočítám posledních 10 sekund. A jako první zde máme v pořadí, a přečtu ještě jednou pro jistotu všechna jména, Gabrielu Niniškovou, jako po druhou Věrku Marušiakovou, jako třetí Magdalenu Opletalovou, jako čtvrtého Davida Satke, jako pátou Báru Soukupovou a jako šestého Štěpána Štréba. Tak to v tuto chvíli, pokud je Gabriela Niničková připravená, tak si dovolím předat slovo a spouštím odpočet 2 minut. Prosím, máš slovo. Dobrý večer. Já jsem vystudovala mezinárodní obchod na Vysoké škole ekonomické. Potom jsem taky studovala na univerzitách v zahraničí, Stockholm School of Economics a Wirtschaftsuniversität ve Vídni. A
Poté jsem několik let pracovala na obchodním oddělení Švédsko ve vyslanectví, kde jsem mimo jiné pracovala s ekonomickými analýzami, analýzami trhu, vyhledávala jsem obchodní kontakty, obchodní a investiční příležitosti a tak dále. Od roku 2018, vlastně po komunálních volbách, jsem byla zvolena radní na městské části Praha Suddol, kde mám funkci neuvolněné radní. A od dubna 2019 pracuji jako projektová manažerka projektu SMECR, který je, je to evropský projekt, který je zaměřený na udržitelnou mobilitu. Moje témata, kterými bych se chtěla věnovat a v kterých jsou to vlastně témata, která souvisí s mým vzděláním, s mou předchozí praxí a i se současnými politickými aktivitami, tak je to doprava, hospodářství a regionální rozvoj. Co se týká dopravy, tam vidím především obrovské nedostatky v oblasti plánování a přípravy dopravních staveb. Už vlastně v tom plánování z hlediska koncepce, že ty územně plánovací dokumentace bývají v rozporu s nadřazenými dokumenty, se strategickými dokumenty, či se závazky, například s klimatickými závazky Prahy nebo České republiky. Dále nekvalitní příprava, co se týká projektové přípravy. Já teď mám zkušenosti, často připomínkuji dopravní stavby ve spolupráci s odborníky, takže tam vidím obrovské nedostatky a taky v komunikaci s veřejností. Potom další téma hospodářství, to vlastně souvisí s tím regionálním rozvojem, protože já bych nám... Dokončte myšlenku, Gábino. Kolik ještě mám čas? Čas ti vypršel, poprosím, dokončte. Tak jen poslední větu, vnímám jako problém velké nerovnosti mezi regiony a chtěla bych vlastně přispět k tomu, aby se snížily ty nerovnosti mezi regiony, aby se podpořil ekonomický rozvoj regionu. A to si myslím, že by bylo i přínosné pro Prahu. Děkuji za představení, to bylo spíše souvětí než jedna věta, ale nevadí, další dostává prostor Věrka Marušiaková. Prosím, spouštím ti čas. Neslyšíme mikrofon, ještě jednou se ujistí, jestli máme spojení. Tak. Už se povedlo. Takže dobrý večer, jmenuji se Věra Marušiaková, vystudovala jsem sociální práci, prakticky celý život jsem dělala public relations a příbuzných oborech a teďka poslední 4 roky pracuji pro Ivana Bartoše velmi intenzivně v poslanecké sněmovně. Mandátu a současně s tím koordinuju činnost rezortního týmu místní rozvoj, takže v podstatě jsem takovým motůrkem toho týmu, tak aby šlapal a tak aby jel souběžně všechny agendy místního rozvoje, kterých je požehnaně. Je to celkem roztříštěná záležitost, je to v podstatě od veřejných zakázek přes dostupné bydlení až po územní rozvoj a stavební legislativu. Do poslanecké sněmovny chtěla bych pokračovat v těchto agendách a současně jsou mi blízká i sociální témata a vlastně by takový jako přesah k tomu dostupnému bydlení vnímám jako podmínku pohodového života i nějakou jistotu práce a férové vymáhání dluhů. To jsou věci, které trápí lidi ve všech regionech. Konec. Ještě máš 30 sekund, Věrko, promiň, pokračuj. Takže ráda bych se podílela na budu opakovat Gábinu, vyrovnávání rozdílu mezi regiony, spravedlivé rozdělování dotací a hospodárné využívání prostředků Evropské unie. To vidím jako velká témata. Už víc neřeknu. Děkuji moc za rozdělení časového limitu a dostáváme se teďka v tuto chvíli k Mahu Opletalové. Tak, Mahu, spouštím ti stopky, máš 2 minuty, prosím. Díky moc, ahoj a zdravím na palubu. Já jsem Mahu, původně molekulární genetička, poté matka 7 dětí, poté bez střechy, bez bytu, bez práce a celkově zoufalý sociální případ. Pirátskou stranu jsem s vámi nezvěděla.
nezakládala, protože tou dobou jsem se bála jít i na poštu, že by na mě mluvili cizí lidi a internet jsem neznala, učila jsem se tou dobou v mateřském centru ovládat ten cizí počítač. Od té doby ale uběhlo dost času, já jsem si vystudovala druhou vysokou školu, každým rokem absolvuju další specializační kurzy a pomáhám obětem trestných činů, především domácího násilí a celkově lidem, kteří se ocitnou v tíživých životních situacích. Mám i kurz specializovaný pro komunikaci s osobami s bludy. Když se nám podaří uvést do života v zájmu Pirátů i v zájmu všech dalších občanů. Proto vás chci požádat o podporu. Bylo by užitečnější, kdybych byla přímo ve sněmovně, než kdybych byla jenom přítel na telefonu a pomáhala tuto legislativu prosazovat. Vyznám se i v ekonomických dopadech přijatých opatření a mou specialitou je dopady nečinnosti. Děkuju. Já moc děkuju za přesné dodržení časového limitu. Poprosím všechny o chvilku trpělivosti. Máme problémy s technickou kvalitou zvuku a zvukového přenosu, tak si dáme maličkatou pauzu, aby byly pro všechny maximálně férové podmínky. Tak dejte nám chvilku, my to zkusíme znovu vypnout a zapnout. Dostal jsem informaci, že Magdalenu bylo slyšet velmi omezeně, takže tu technickou přestávku dáme hned. Dostal zprávy z režie, že už se podařilo vyřešit. Doufejme, že už se nám zde neobjeví a protože dostal jsem také informaci, že poslední představující se Magdalena Opletalová nebyla dobře slyšet, tak jsme se dohodli, že jí dáme ten prostor 2 minut ještě jednou. Pokud jste někdy z vás přece jenom slyšeli a Magdalena by některé myšlenky opakovala, není to ze zlé vůle, prostě představte si, že byste teď byli v její kůži, určitě to není závidění hodná situace. Tak Magdalenu poprosím ještě jednou o to 2minutové představení. Máš prostor. Ahoj, já jsem Mahu a doufám, že na podruhé nebudu nudná. Původně molekulární genetička, poté matka 7 dětí bez střechy, bez práce a bez jakéhokoliv zářezu v sídlí. Nejdřív jsem zachránila naši rodinu, teď už jsou vlastně děti velké, mám 4 vysokoškoláky a potom jsem zkusila zachraňovat ty další, dodělala jsem si 2. vysokou školu a celou řadu různých kurzů, včetně různých specializací, umím pracovat s agresivními klienty a podobně, takže pokud budu ve sněmovně, určitě se nebojím střetnutí s kolegy a kolegyněmi. Pracovala jsem s oběťmi trestných činů a s lidmi v různých mezních životních situacích. Problémem, který jsem vnímala, byly nedostatky v legislativě. Šla jsem na Ministerstvo práce a sociálních věcí tu legislativu psát znova. Tehdy jsme napsali například zákon o sociálním bydlení, který se ale dostal pouze do 1. čtení ve sněmovně. Tam se zaseknul. Chodila jsem na jednotlivé výbory a chodila jsem do poslaneckých klubů ho obhajovat. Úplně to nepomohlo. Bylo by lepší, kdybych byla i u toho hlavního čtení, proto vás chci poprosit o podporu, abyste mi pomohli do sněmovny. S Piráty jsem nebyla u jejich začátků, protože tou dobou jsem se bála jít kamkoliv mezi lidi a bála jsem se cizích, teď už se nebojím, umím mluvit a dokonce to umím i s počítačem, což jsem před těmi 10 lety neuměla. Pracuji v RT sociální věci, vedu tým k sociálním dávkám a sociální práci, zajímám se i o sociální bydlení, deinstitucionalizaci, domácí násilí a další. Říkám to podruhé a možná je to zmatené, tak mi to prosím odpusťte. Jsem 2 roky Pirátka. Tak. Velký dík Magdaleně a také pokladna za statečnost. Myslím si, že to opravdu nebyl jednoduchý úkol a
zhostila se si se ctí. Tak a nyní se ty propracováváme k dalšímu místu. A po čtvrtý se nám nyní představí David Sadke. Tak Davide, máš své 2 minuty, prosím. Tak ahoj, já jsem Pirát na Praze 10, jsem advokát svou profesí. Na Praze 10 jsem neuvolněným zastupitelem a vedu majetkovou komisi a návrhový výbor. Na té majetkové komisi spolupracujeme s opozicí, tam myslím, že se mi podařilo dělat to, aby opozice se toho účastnila a věci, které tam schvalujeme a jsou často dosti složité, schvalujeme často jednomyslně. Já bych rád ukázal, jak bych chtěl vykonávat svůj případný poslanecký mandát na 2 případech. První je případ ze své praxe, první je případ dodavatel-odběratel. Já zastupuji toho dodavatele a odběratel se ho snažil vytlačit. Je to velká státní společnost a předchozí právní zástupce vymýšlel různá složitá řešení. Když jsem to převzal já ten případ, tak jsem vymyslel jednoduché řešení zažalovat malou část a tím jsme dotlačili tu velkou společnost k jednacímu stolu a nyní se podařila uzavřít dohoda a obě dvě strany jsou spokojené a dále spolupracují. Ten druhý případ je medializovaný, je to případ starého pána, kterého okradl syn a vnučka. Já jsem se ho ujal, napsal jsem do České televize, ujal jsem se toho případu zdarma. První jsme dosáhli s pánem osvobození od soudních poplatků, pak jsme prohráli okresního soudu, pak jsme šli ke krajskému, ten to vrátil, pak jsme zase prohráli u okresního soudu, pak jsme konečně vyhráli u krajského soudu, prošlo to i nejvyšším soudem a nakonec pán dostal své peníze, protože na začátku to byl beznadějný případ. Na těch 2 případech bych chtěl ukázat, že vždycky preferuju dohodu, protože ta je vždycky win-win solution, je lepší, protože obě dvě strany jsou spokojené, ale pokud je třeba, tak se dokážu zastat slabšího a vymoci a to, aby zvítězila spravedlnost, což je podle mě velmi důležité. Děkuji. Tak, děkuji za dnešní časového limitu a další v pořadí se po Davidovi představí Bára Soukupová. Tak, Báro, máš své 2 minuty, prosím. Ahoj, já jsem Bára Soukupová. Geografka, mám vystudovanou kartografii, geoinformatiku a učitelství geografie. Ze svých pracovních zkušeností bych ráda zmínila své pracovní angažmá na Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy, kde jsem dělala datové analýzy, územní plánování, metropolitní plán a mimo jiné i pražská otevřená data, které jsme vlastně začínali publikovat. A to byl vlastně bod, kdy jsem se před více než 4 roky setkala s Piráty poprvé a velmi brzo i vstoupila do strany. V současnosti jsem specialistka na e-government analytického týmu Pirátů ve sněmovně a mojí specializací je tedy digitalizace státní správy, e-government, případně celá veřejná správa. Jsem členkou rezortních týmů informatiky, místního rozvoje, spoluzakladatelka mezirezortního týmu pro lidská práva a rovnost a členka Cat IT Praha. Jsem zpracovatelka programových bodů, informatiky, jako je chytrý stát, kyberbezpečnost, svobodný a férový internet, ale i věci týkající se právě rovnosti a lidských práv, jako právo na přítomnost osoby v blížní připéči a problematiku gender pay gapu, tedy férového odměňování žen a mužů. Ve svém volném čase jsem předsedkyně spolku Transparent, což je organizace, která pomáhá translidem na individuální úrovni, organizujeme podpůrné skupiny poradenství a na institucionální a legislativní úrovni se snažíme o změnu zákonů, přičemž nejhorší nebo naše největší kauza je teďka zrušení povinnosti kastrace, která v Česku v současné době stále platí pro úřední změnu pohlaví, kterou i Evropský soud pro lidská práva odsoudil, že je proti základním lidským právům. Jsem také členkou výboru pro sexuální menšiny Rady vlády pro lidská práva České republiky a pokud bych měla ten svůj program a odbornost shrnout, je to tedy digitálně propojený stát, lidská práva a rovnost a speciálně ty genderový témata. Moc děkuji za dodržení časového limitu a dalším, který se představí v této šestici a posledním současně, je Štěpán Štrébl. Tak Štěpáne, spouštím ti čas, máš své 2 minuty, prosím. Tak děkuji, Míro. Ahoj, já jsem Štěpán Štrébl. S mnohými jsem se asi setkal. Já se omlouvám, už trošku mám taky zmatek v tom, co jsem opakoval na jiných schůzích místních sdružení, ale
Vystudoval jsem v zahraničí, já jsem tady vystudovaný ekonom a ekolog. Byl jsem tady v Americe na UCLA, pak jsem vlastně vystudoval nebo dostudoval jsem na University of Cambridge ve Velké Británii. Pak jsem se vrátil do Čech, kde jsem pracoval v konzultačce. Já jsem se vždycky nějakým způsobem angažoval, měl jsem nějaký myšlenky a vlastně kolega mě přivedl tehdy k Pirátům, tak jsem 2016 vlastně vstoupil do strany. Zpočátku jsem se věnoval jako dobrovolník nějakým tématům, dal jsem dohromady daňovou reformu. Když se kouknete na pirati.cz/kalkulačka, tak je tam naše super rovná daň. Věnoval jsem se projektu Firma Zeden, který jsme vlastně teď dotáhli do legislativního návrhu a je i součástí koaliční smlouvy se STANem. Tehdy jsem dával dohromady program vlastně i pro vstupování nováčků. Pak vlastně strana mi dala hodně příležitostí. Já jsem byl volebním manažerem té kampaně do sněmovny v roce 2017. Následně jsem dělal tady pražskou kampaň a nyní působím jako místostarosta na Praze 3, kde mám na starosti školství, vlastně nějakou informatiku a okrajové zahraniční vztahy. A to, s čím jdu do sněmovny, tak je zejména to školství, které vnímám jako zásadní bariéru růstu a já mám vlastně takovou vizi, že chceme dát nebo dosáhnout třeba toho, aby žáci mluvili na základce plyně, když jí vejdou a aby to mohli učit rodilí mluvčí. A třeba ten zákon nám klade bariéry, takže třeba jsem inicioval k tomu pozměňovák s Lukášem Bartoněm a s Martinem Ulovcem, aby tu mohli učit i zahraniční učitelé, kteří jsou jako kvalifikovaní učitelé. Dneska to je těžký. Takže tohle je moje hlavní agenda, které já bych se chtěl věnovat. Děkuji za dodržení časového limitu. A tímto jsme tady vyčerpali první šestici představení po 2 minutách a dostáváme se k odpovědím na položené otázky z publika. Zatím těch otázek tady moc nemáme, tak pokusím se zaapelovat na sledující, aby opět mrkli na cf2021.pirati.cz, protože otázky pro první šestici jsme vynulovali a nyní se můžete ptát znovu, abychom dali prostor i jiným otázkám a neptali se stále na to samé. A jak už jsem zmiňoval, otestovali vaši připravenost. Ale přece jenom už tady vidím 3 lajky u otázky Míši Krauzové, tak si ji dovolím položit. A připomínám, že zase budeme odpovídat postupně po tom kolečku u první otázky, u druhé začneme u druhého člověka a tak dále a tak podobně. Tak a první otázka od Míši Krauzové tedy zní: jaký komunikační kanál byste během kampaně a po případném zvolení nejraději a nejčastěji využívali ke komunikaci se sdružením? Prosím o stručnou odpověď a děkuji. Tak a nyní tedy jako první odpovídá Gábina Oniničková. Tak já se nejsem jistá, co je měně na tím sdružením, jestli místní sdružení nebo obecně v rámci kampaně. To bych ráda upřesnila, ale v rámci kampaně jako používám více komunikačních kanálů, protože už jsem se zapojila do několika kampaní Facebook a potom také hodně kontaktní kampaň, kde jsem rozdávala pirátské listy a také třeba besedy s občany. To mám taky možnost vlastně nejen v rámci naší městské části, ale mám i kontakty na některé starosty a zastupitele v jiných městských částech, kde možnost použít kde je možnost uspořádat besedu na nějaké téma. A to je v podstatě, potom bych si, mám taky Twitter účet, ale ten zatím moc nepoužívám, takže asi takto zatím. A možná do budoucna i třeba nějakou webovou stránku nebo blog. Děkuju za reakci. Míša Krauzová tu svoji otázku upřesnila a týká se komunikace s krajským sdružením, tedy se všemi členy Praze. Jo, takhle, tak pokud krajské sdružení, tak záleží také, jaké budou možnosti v současné situaci, převážně přes Facebook, Messenger, e-mail nebo videokonference. Ale byla bych ráda i, vlastně já se účastním krajských schůzí, často jsem byla několikrát osobně na krajských schůzí a různých akcí, co pořádá krajské sdružení, tak i takto. Děkuji. Poprosím nyní Věrku Marušiakovou. Tak když bych se zasnila a řekla bych si, že jsem poslankyně a představovala si, že tady mám komunikovat s členskou základnou naší krajskou, tak určitě je zásadní
přímý kontakt osobní, to znamená ty schůze, ta účast samozřejmě pokaždý, když to bude možné a když to dovolí program nebo když to dovolí čas. Další věc, využití pirátského fóra v rámci existující komunikace a struktury a využití Zulipu. Ten Facebook začíná být trošku nejistý nebo problematický ve smyslu posledního hlasování nebo jednoho z posledních hlasování na členský podnět Petra Kadlece. Já mu rozumím. Na Facebooku se mně osobně komunikuje sice nejlíp, ale jsem ochotná se jaksi v zájmu interní komunikace přizpůsobit potřebám většiny, potřebám uživatelů. Takže vždycky jsem připravená naslouchat a vždycky se budu snažit ten kontakt se členy mít. Pokud možno na více komunikačních kanálech, tak často, jak to bude jen možné, to znamená furt. Děkuji Verce za reakci. Další odpovídá Mahu Opletalová. Já víceméně podepisuju to, co říkala Věrka, protože mám velice podobný názor. Já jsem hodně prskala proti Zulipu, ale teď jsem si ho oblíbila, takže vlastně je to první stránka, kam ráno jdu. Facebook vnímám především na své oblíbené skupiny, jako jsou Pirátští mazlíčci a podobně, to je taková prostě přátelská platforma. A chtěla bych zdůraznit to, že v jakékoliv téhle komunikaci z toho přece jenom část opadává. Chybí nám část mimiky, celá gestika, celá řeč těla. Já bych byla ráda, kdybychom se v budoucnu méně vídali na placato a více ve 3D formě. Děkuji Magdaleně za reakci a další bude odpovídat David Sapke. Ahoj, tak já doufám, že se brzo vrátíme taky k osobní formě, že to považuji za nezastupitelnou. Takže jak chození na krajské schůze, tak na místní sdružení Praha 10. Tam bych samozřejmě rád zůstal v kontaktu. Pak používám Facebook, Messenger pro nějakou komunikaci, takovou rychlou, a pak pro prezentování svých výsledků bych asi používal Pirátské fórum, které není úplně nejhodnější pro nějakou jakoby rychlou komunikaci, ale je důležité prezentovat ty výsledky tam, protože je to vlastně přístupné pro všechny členy i registrované příznivce. Tak. Děkuju. Předposlední v rámci tohoto kolečka Bára Soukupová. Já se připojuji k Mahu, hrozně moc se taky těším na další více fyzických setkání, už mi to skutečně chybí. A co se týče těch platform, já teda pro svou práci nebo pro svou pirátskou činnost používám nespočet platform, SMS, hovory, Signal, Zulip, Messenger, Mattermost, e-mail, forum, je toho prostě strašně moc a jsem poměrně jako naštvaná, že to není sjednocený. Myslím si, že to je velká chyba. Zároveň bych ale hrozně varovala před používáním Facebooku pro vnitrostranickou komunikaci, protože Facebook, jak jsme viděli třeba teďka na Trumpově, když to bylo případ Twitteru, ale všechny tyhle sítě fungují tak, že nějakým způsobem polarizují ty skupiny, prioritizují podobné názory a vytvářejí bubliny. A tohle se neděje nejenom v makroměřítku té společnosti, ale i v měřítku nějakých soukromých skupin. Proto používání Facebooku pro vnitrostranickou komunikaci je strašně nešťastný nápad. A fakt bych se přikláněla k tomu, abychom ho k tomu nepoužívali. A stejně jako mě předřečnice, budoucnost vidím v Zulipu, hlavně protože ten nástroj je poměrně šikovný a je už na něm poměrně velká část strany. Děkuji za reakci. A nyní má prostor Štěpán Štrébl. Tak ono, co tady zaznělo, já doufám, že se vrátíme k té osobní komunikaci a v podstatě, co se týče komunikace dovnitř, tak bych to preferoval, považoval bych to za základ a bylo to vlastně za základ i dneska v rámci místního sdružení. Jinak jsem teda hrdým uživatelem čísla 37 pirátské sociální sítě Mastodon, tak kdo jste o ní ještě neslyšeli, tak existuje. Asi bych ji využíval, já teda ji neříkám sociální síť, ale asociální síť. Nicméně věřím, že pro Piráty je ideální. A jinak teda já se snažím i ty členský základní trochu naproti. My máme, jako Praha 3 má prostě svoji facebookovou skupinu, já se tomu nějak extra jako nebráním, vím, že prostě ty informace se tam sdílejí, takže já je tam sdílem taky, je pravda, že teď jako se mi nedávno narodilo dítě, tak jsem se stáhnul z toho Facebooku a i s tím covidem jsem trošku tu komunikaci omezil, takže se tomu nebráním, ale víceméně se snažíme ty lidi podporovat v tom, aby
ty informace primárně se teda sdílely spíš osobní formou anebo po těch našich kanálech a aby na fóru visely oznámení. A myslím si, že skutečně naše fórum prostě není na nic lepšího, než na to, aby tam visely oznámení vhodný technologicky ani jako časově. Díky za reakci. Je vidět, že je tady i určitá mnohost názorů, z toho mám radost, protože v diskuzích se ty názory dobře tříbí a nyní se přesuneme k druhé otázce, na kterou bude jako první odpovídat Věrka Marušiaková. A ptá se Ivor Kolár, otázka směřuje na všechny. Měli jste někdy v minulosti něco společného s jinými politickými stranami? A případně pokud máte nějaké kostlivce z minulosti, co by se mohli veřejně probírat a diskutovat po vašem zvolení, tak nám o nich řekněte. Uvádí tady příklady okopírované akademické práce a tak dále. Tak, poprosím o reakci Věrky. Tak já jsem nikdy politicky aktivní nebyla a musím se přiznat, že ani nechtěla být, ale Piráti mi byli sympatičtí nejdřív na spolupráci a potom mě prostě vtáhli a pak už jsem najednou mě štvalo, že nemám volební právo jako příznivkyně, takže jsem o to členství nakonec zažádala a stala se členkou hrdou. A beru to jako závazek na celý život. Jestli mám kostlivce, já to řeknu takhle. Když jsem chtěla pracovat pro Piráty, tak jsem si myslela, že mám kostlivce, protože jsem v roce 2004 asi půl roku dělala tiskovou mluvčí BSA. To je vlastně taková ta aliance výrobců softwaru, která honí počítačový Piráty softwarový. Ale ukázalo se, že to vůbec není na překážku a naopak je to celkem sexy, takže vlastně, že se na mě dá demonstrovat, jako jak mě napravili asi. A v podstatě jsem se ani nesetkala s žádným interním hejtem, takže to je asi tak všechno, co by na mě tak jako někdo mohl kdy vytáhnout. A to byla čistě jako výkon profese. A nepovažuju to, a nikdy jsem nepovažovala za střed zájmu. Děkuji, poprosím Magdalenu. Já jsem byla politicky velmi aktivní jako studentka, protože rok 89 mě zastihl na vysoké škole, což bylo báječné období a poté jsem 3 měsíce přespávala ve velké geologické posluchárně a moc jsem si to užila a měla jsem pocit, že ten svět jsme už jednou zachránili a tím pádem je to hotový. Pak jsem se stáhla pečovat o všechny svoje mláďata a když jsem vylezla ze své bubliny, kdy jsem tedy ani nesledovala zprávy a nic, co se děje kolem mě, tak jsem zjistila, že to zase až tak dobrý není a Piráti jsou moje první a jediná volba. První a jediná, to zní vysloveně osudově. Tak další bude hlavně reagovat. Tady, prosím, máš prostor. Tak mě listopad 89 zastihl ve školce, takže jsem se bohužel neměl možnost účastnit. Sledoval jsem to v televizi. Jinak jsem byl členem, já pocházím z Jižní Moravy, takže na Hodoníně jsem byl členem ODS cirka do roku 2006-2007, pak to vlastně nějak to členství nějak se ukončilo, protože jsem se přestěhoval do Prahy a v Praze už jsem ODS teda nechtěl být. Takže jsem hledal novou stranu a našel jsem v roce 2016 Piráty, do kterých jsem pak na jaře 2017 vstoupil. Co se týče kostlivců ve skříni, nejsem si žádných vědom, snažím se vždycky jednat tak, abych se nemusel sám před sebou stydět a tudíž, abych se nemusel stydět ani před veřejností. Co se týče diplomových prací, tak univerzita, já jsem to dělal na Univerzitě Karlově, tam jsem také dělal diplomovou práci a ta naštěstí se nestydí za své studenty a všechny práce zveřejňuje, takže ta práce je kdykoliv vlastně k nahlédnutí, každý si může najít a zkontrolovat. Děkuju Davidovi, téma diplomových prací je opravdu oblíbené. Jak to má Bára? Já jsem z Karlovky, takže moje diplomové práce jsou taky vystaveny na internetu, každý může dohledat. Jinak velkou geologickou taky tam velice podrobně, i když ne z revolučních dob. A co se týče toho kostlivce, tak já to na sebe teda prozradím, já jsem jednou byla na schůzi Mladých zelených. Jinak jsem potom teda byla čtyřmi roky se stala členkou Pirátů a od té doby jsem velmi věrná. Kandidovala jsem v roce 2017 do sněmovny a 2018 zastupitelstva městská Česká Třebová a myslím si, že už takovou stranickou příslušnost nehodlám měnit. Tak Bára je dneska večer krásně stylově černobílá, za to má pochvalu a může reagovat Štěpán.
Tak já jsem už na to odpovídal vlastně v jedné sadě z těch otázek, já si pamatuju. Já jsem byl tehdy jako gymnaziální student vlastně na 20. místě kandidátky TOP 09 v Karlových Varech jako nestraník. Tehdy jsem jim ještě pomáhal se Soušlem, byla to vlastně jediná kandidátka, kde jsem znal nějaké lidi osobně, takže to byly nějaké moje první zkušenosti. Jako reálně jsem se o tu kandidaturu neucházel, prostě jsem tam vyplňoval místo, jak to známe z komunálních kandidátek, kde prostě vám chybí, jako většinou doplníte tak první třetinu a pak hledáte, kde byste vzali ty kandidáty, tak prostě to byl jejich případ. Ale tehdy vlastně ta zkušenost s tím Social mě bavila, nějak se za to nestydím. Já jsem pak vlastně dělal Social i pro senátora Horníka, on tedy dnes je už místopředseda senátu za STAN. A myslím si, že vlastně jsem mi jako přispěl k docela dobrý věci. Tehdy pak jsme poslali ODSku z ČSSD do opozice a vlastně oni postavili tu kandidátku s třema ostatními občanskými sdruženími v těch Varech a ty Vary se nějak začaly otvírat. Takže to je jako jediná moje politická minulost. Tak jsem vlastně odjel pryč a pak až jsem se přidal k Pirátům v roce 2016. Děkuji Štěpánovi a jako poslední bude v tomto kole odpovídat Gábina. Tak já jsem předtím nikdy nebyla členkou žádné politické strany, ani jsem za žádnou stranu nekandidovala. Vlastně vstoupila jsem k Pirátům v srpnu 2018. A co se týká kostlivců, tak já v podstatě o mě známo, a to jsem vlastně komunikovala, ještě než jsem vstoupila do Pirátské strany, že bydlím v lokalitě, která se nachází v koridoru Pražského okruhu na Soudole. A já jsem ale hned i vlastně v té, na úvod na mém novinačním vlákně zmínila, že jako já jsem si toho vědomá, že to pro někoho může být a pro mnoho lidí kontroverzní. A taky mi byla položena otázka, jestli budu teda hájit zájmy Soudola nebo Prahy a České republiky. A já se touto problematikou dlouhodobě zabývám. A já k tomu se snažím přistupovat jako s nadhledem. Tady nejde o mě, tady nejde o naši nemovitost, tady jde o Prahu, o Českou republiku. Ale já prostě mám data, analýzy, které dokazují, že ta stavba opravdu Praze nepomůže. Mám těch, jsou to dostupně veřejná data o Tutru, TSK a tak dále. Dokonce dva odborníci zpracovali studii a tam v podstatě řekl, proč prostavět desítky miliard, když to Praze nepomůže, doprava poroste, jo. A já jsem říkala, kdybych viděla, že ta stavba skutečně pomůže, tak bych akorát řešila to, aby jsme minimalizovali dopady na, vlastně na městskou část, na lokalitu a kompenzovali dotčené občany. Ale já jsem přesvědčena, že jednám i zájmu Prahy a České republiky, protože vím, že existují alternativní řešení, mnohem šetrnější, efektivnější, ale vnější. A já jsem otevřena věcné diskuzi. Ráda bych o tom vedla diskuzi, bavme se o datech, faktech a budu ráda. Samozřejmě vím, že je to pro mě citlivá záležitost, protože Pražský okruh je často prezentován jako zázračný lék na dopravu, ale není to tak a je zapotřebí se o dopravě bavit komplexně. Řešme dopravu, ano, řešme městskou dopravu, transitní dopravu, ta řešení existují. Ale proto já chci být takhle otevřená dopředu a vím, že pro řadu lidí to může být kontroverzní záležitost, ale opravdu mě zajímají jen ta fakta a věcná diskuze a uvítám samozřejmě další diskuzi se všemi, kdo o to mají zájem. Děkuji, Gábině. Nyní se dostáváme k dalšímu kolečku otázek a odpovědí a velmi zajímavou otázku pokládá Míša Krauzová, která se ptá, jak jako členové internetově zaměřené strany reflektujete nárůst úzkostí spojených s užíváním internetu, respektive sociálních sítí? A pokud se nemýlím, nyní by s odpovědí měla začínat Mahu. Tak prosím, máš prostor. Já děkuji za velice zajímavou a komplexní otázku. Ta otázka má celou řadu rovin, protože někdo může mít úzkost z toho, že nemůže na sociální síť, že teda nemá ten přístup k datům a například nemá ty informace, které mají ostatní. Tam mám na mysli například lidi ze sociálně vyloučených lokalit nebo lidi extrémně chudé, kteří nemají přístup k datům. Další situace jiná nastává u těch, kteří přístup mají,
ale je to pro ně nějakým způsobem traumatizující. Například se stávají terčem kyberšikany a podobně. Případně takzvané pornopomsty, což je něco, s čím já se setkávám jako konzultantka pro oběti trestných činů, zneužívání intimních fotografií zaslaných mezi partnery k následnému vydírání je velký problém. Naopak internet může ohroženým lidem velice pomoci formou různých vhodných edukačních aplikací. Například existuje už nízkoprahová aplikace pro oběti trestných činů a podobně je to i pro oběti šikany. Myslím si, že využít tyhle pozitivní apky a další třeba vytvořit by mělo být pro pirátskou stranu, jakožto internetově zaměřenou, tím pozitivním, tou pozitivní misí, kterou v tomhle můžeme udělat. A jinak závislost na netu, takzvaný netolismus, myslím si, že to budeme řešit u dětí, které nyní jsou zavřené doma s počítačem od rána do večera ještě nějaký čas a budeme je učit ten život nějakým způsobem vhodně skládat ze z částí týkajících se interakcí online a offline. Děkuji za reakci. Prostor má David. Tak já bych to rozdělil spoustu toho, už řekla Mahu, takže já to nechci úplně opakovat, já s tím samozřejmě souhlasím. To, co dneska vlastně prožíváme, tak je opravdu jako život na sociálních sítích a život zavřený doma. Já jako bych tady považoval za důležité, aby zejména škola a případně pak i stát, aby, jak to bude možné, aby dětem umožnili opět sportovat, vycházet ven a nějak se oprostit od těch sociálních sítí, protože myslím, že sport a vůbec život, jak kdyby setkávání se, umět vyhrávat, umět prohrávat, je velice důležité a to žádná sociální síť ani hra na sociální síti nenahradí, takže to je velice důležité a konec konců je tam i zdravotní hledisko, kdy pohyb je nezbytný k tomu, aby naše populace byla zdravá. Co se týče druhé jakoby nějaké oblasti, tak to je ta kyberšikana, co Mahu taky zmínila. Tam je problém i na straně českých soudů a českých zákonů, že české soudnictví často vlastně těm predátorům sexuálním nebo těm, kteří šikanují, tak udílí velmi nízké tresty, zejména to jsou podmínky. Soudy mají takový názor, že když řeknu neteče krev, tak se vlastně nic nestalo, ale myslím, že ty psychické traumata a nebo vzorit zničené životy můžou mít minimálně stejné následky jako ty fyzické. Záleží vždycky, hlavou, ale za mě ty následky opravdu můžou být velké a dlouhotrvající. Takže když se podíváte třeba, já jsem sledoval film v síti a tam ti predátoři, sledoval jsem, jak to dopadne, tam ti predátoři dostali velmi nízké tresty, podmínky a když se podíváte, co udělali, že vlastně zveřejnili fotky 12-letých, 12-letých holek, nebo si to mysleli, tak to myslím, že je opravdu velmi, velmi nebezpečné a mělo by se s tím stát zabývat. Tak tam prostor ostatním. Děkuji. Děkuju. Na tuto otázku nahlíží Bára Soukupová. Tak, děkuji za otázku, to je hrozně zajímavá, protože my tyhle vlastně problematiku sociálních sítí samozřejmě řešíme i třeba v rámci rezortního týmu informatika. Je to strašně komplexní fenomén. Je vlastně ta věc, že ty sociální sítě v průběhu uplynulých 10-12 let v podstatě úplně změnily fungování světa. Je něco, co nemá žádný precedent v minulosti a my v podstatě nevíme, jaký je ten optimální způsob fungování, jak fungují sociální sítě dnes, jak se používají, jaký to bude mít vlastně dopad, nebo postupně zjišťujeme teprve ty dopady a jaký vlastně to má následky. Jo. Takže to je vlastně něco, co se musí řešit jako velmi a na co asi ještě teďka neexistuje úplně dobrá odpověď, jaká je vlastně ta správná cesta. Tak ještě když vlastně si zmínila sociální sítě, tak tam je spoustu jako jiných dalších problémů. Kromě té polarizace, co jsem už zmínila předtím, tak je to třeba i ta problematika těch dat, jo, že vlastně několik málo internetových gigantů, který právě provozují nějaké tyhle sociální sítě nebo i jiné internetové služby, má ohromné množství dat o nás, o většině internetové populace, někdy nás znají líp, než my sami se známe,
to je neuvěřitelně jako zneužitelný a nemůžeme vlastně ani teďka dohlédnout, jaký to může být následek. Mám to jako velký problém a rozhodně doporučuji film Social Dilemma, který právě všechny tyhle věci se snaží shrnout poměrně dobrou formou a byl pro mě hodně obohacující. Moc děkuji Báře za reakci. Další může reagovat Štěpán. Tak tady už to víceméně všechno zaznělo. Jo. Ono je to samozřejmě, z jakého úhlu se to vezme. Já když to vezmu jako z vlastní zkušenosti, tak teď, když jsem nějakou dobu neměl Facebook, tak jsem žil spokojeně, řekl bych možná i spokojenější než s tou sítí. Tam je bohužel i velký tlak jako toho okolí k tomu, aby se to používalo. To sbírání dat už tady bylo zmíněno. Myslím si, že je důležité pracovat hodně s dětma, protože děti na tom vyrostou. V podstatě dnešní generace už je jako narozená do prostředí sociálních sítí a dalších prostě vymožeností. A bohužel to, co u nás vlastně ještě nehrozilo, že někdo mohl nasdílet nějaké naše fotky nebo nás nějakým způsobem jako vydírat nebo s náma takhle komunikovat, tak to v podstatě tehdy ještě téměř nešlo. Takže to je jako jeden aspekt, no, jeden úhel pohledu, ze kterého já to vnímám. No. Ale jinak no, záleží prostě odkud se to vezme. No. Myslím si, že člověk občas musí odjet na týden někam mimo signál. Use signal, jak psal Elon Musk na svém twitterovém feedu. Tak další může odpovídat Gábino. Tak já to vnímám samozřejmě závislost, když se rozvine ta závislost, tak je to velký problém. A už děti v dnešní době často tráví hodiny na sociálních sítích. Teď mnoho dětí dostane mobil už v první třídě. Já mám dvě malé děti, syn je ve třetí třídě a zatím jsme mu nepořídili mobil a snažíme se ho od toho držet. A to je jedna věc, jako člověk musí být opatrný. Pak, jak už spousta věcí tady zaznělo, jak říkal Štěpáno, je dobré si někdy dát přestávku o těch sociálních sítí, od internetu, pak člověk se cítí spokojnější, uvolněnější, ale zase jako z pozice politika je zapotřebí to sledovat, reagovat a zejména v dnešní době, kdy je to jedna z mála možností, jak komunikovat s lidmi, když jsou omezeny ty osobní kontakty. Takže na jednu stranu jako je to takové nutné zlo, musíme u toho být, na druhou stranu občas já s tím občas taky mám jako negativní zkušenosti, když lidi bývají velmi agresivní, útoční, ale třeba vím, že kdyby jsem se s nima setkala osobně, tak by takový nebyli. A člověk pak si to, nesmí se to brát příliš osobně, to, co vlastně v těch diskuzích, když na vás někdo útočí nebo tak a ale je zapotřebí najít nějakou rovnováhu mezi tím a sledovat opravdu ty nutné věci, taky diskutovat, ale je to prostě fenomén dnešní doby a musíme se s tím naučit nějak žít, a aby to nemělo nějaké negativní dopady na nás, na naši psychiku a hlavně chránit naše děti. Naučit je s tím pracovat a asi tak. Moc děkuju Gábině. Jako poslední může na tuto otázku reagovat Věrka Marušerková. Takže docela jistě to na naši psychiku a na nás samotné dopady má. Užívání, nadužívání internetu, ta obrovská spousta informací, která se na nás hrne ze všech stran, nám způsobuje stres v podstatě. To se tak nějak ví i z výzkumu. Co říct, abych neopakovala vás všechny kolegové a kolegyně ve studiu. Já se na to můžu podívat jako maminka dospívajících dětí. Jedno dítě ty sítě skoro vůbec nemusí, druhý dítě je na nich od rána do večera, to mladší. A stojíme tváří v tvář před něčím, s čím nemáme, co nemá v našich životech, v našich zkušenostech obdoby. Nemáme s tím žádnou zkušenost, nevíme, co to s náma udělá, v co se přeměníme, jak budeme vypadat za 20, za 50 let díky technologiím. Jsou různé odvážné teorie. A já si myslím ale, že asi nemá cenu se toho bát nebo tomu nějak chtít čelit, nějak se tomu stavět, protože prostě
to nezastavíme a nezbývá, než to nějak přijmout a integrovat do našich životů. A hlavně, co považuji za důležitý v té generační komunikaci, nestratit kontakt ani s tou generací, co tu je před náma, co má tu delší žitou zkušenost, ale ani nestratit napojení na ty mladé lidi, na ty naše děti, které s tím mobilem vstávají a lehají. A to už fakt není dcera. Má doma notebook, má doma tablet, ale stejně má nejradši mobil. A jaksi receptem je prostě sdílení s těmi dětmi a zajímat se o to, co prožívají, na co se dívají, jak to využívají, protože já třeba mě úplně nadchlo, když jsem viděla, že malá nejenže něco sleduje pasivně, ale že má třeba něco zapnutýho a něco k tomu kreslí. Jakoby, že to dotváří, nebo že si oblíbila nejrůznější kreativní programy. Takže je to nějaká cesta a je to budoucnost a já v ní vkládám celkem víru a naděje. Tak tím bych to asi uzavřela za sebe. Moc díky, Věrko. Tak a protože se nám čas naplňuje, vezmu z publika poslední otázku, která získala velkou podporu. Je to otázka od Jitky Černé, která se ptá, jaký je váš názor na kvóty ohledně počtu žen v české politice? A protože opravdu máme posledních pár minutek, tak poprosím o stručné reakce, počínaje Davidem Sadke. Tak já jsem proti kvótám. Myslím, že strany by měly umožnit ženám, aby kandidovali. A konec konců to vidíte na dnešní, nebo na naší skupině, kde jsme se Štěpánem v menšině, takže já myslím, že Pirátská strana žádné kvóty nepotřebuje, protože tam má dost sebevědomých žen, které kandidujou i bez kvót. Děkuji. Dále může reagovat Bára. Já to myslím, že je potřeba se tomuhle tématu věnovat a taky to částečně dělám. Osobně kvóty, jsem narazil otázku, protože kvóty jsou považovány za sprostý slovo, takže jsem ráda, že se potom začíná aspoň v některých kontextech mluvit. Sama je považuji za efektivní a rychlou cestu, jak výrazně změnit ty poměry, avšak myslím si, že určitě musí být dočasné, protože vnímám ty negativa či nějaké obavy z nich, které určitě tam jako vidím a nemyslím si, že to je dobrá cesta na pořád. Samozřejmě ty kvóty nejsou všespásné, je nutné používat v kombinaci s jinými faktory. A protože jsem si vědoma té situace v Pirátské straně, kde si myslím, že spíš takovéto opatření jakoby nebude mít podporu, tak jsem aspoň založila téma k genderové volební zpravodajství na Zulipu v Podpalubí, kde právě sledují, kolik máme navolených žen a mužů na kandidátkách. Tak včera byl poměr 23:3, což znamená, že se to vůbec nezlepšuje od té minulé volby před 4 roky. Dneska teda máme novou navolenou kandidátku na třetí místo v Jihočeském kraji, Zuzanu Kudláčkovou, takže už máme 4 ženy navolené. Děkuju, Báře. Další v pořadí Štěpán. Takhle, já v kvóty moc nevěřím a vlastně jsem vždycky bral i Piráty jako stranu, která se spíše vyhýbá těm hardcore regulacím a takovýmu trochu jako social engineeringu. Já to neberu jako úplně nekriticky, já vím, že nějaký problémy to řeší a samozřejmě ten poměr to narovnává poměrně rychle, ale to dělá spoustu jiných drastických opatření ve spoustě dalších oblastí života a přesto se k něm vlastně z různých důvodů neuchýlíme. A oni ty kvóty jako působí i určitou medvědí službu a nemyslím si, že ta česká společnost je na tohle úplně připravená a myslím si, že jakoby s tím ideálem svobody, kde věříme v to, že ty lidi jsou schopní se samostatně rozhodnout, že prostě se to s ním neslučuje. A pokud by se na něčem mělo víc pracovat, tak je to změna toho mindsetu a toho našeho přístupu a toho, že je třeba jako podpoříme jako ženy na ty kandidátky, kde to je možný. No. Jako to je, jako takhle to vnímám já. Já bych jako prostě, na to říkám, že se spíš těm jako tvrdším regulacím bráním. Moc děkuju Štěpánovi, může reagovat Gábina. Tak co se týká kvót, tak si myslím, že to není úplně ideální řešení. Já jsem určitě proto, aby bylo větší zastoupení žen v politice, ale samozřejmě záleží, jako je důležitá i vlastně to jejich vzdělání, jejich schopnosti, zkušenosti a to, jejich přínos pro tu politiku. Já si myslím, že je mnoho takových žen, ale
nemusí to být zrovna stanoveno kvótami. A i teď vidíme vlastně v Pirátské straně, co kandiduje taky mnoho žen a my vlastně sami si můžeme rozhodnout, jestli podpoříme část žen, když vidíme, že na těch prvních místech je většina mužů, tak je to spíše taky na nás, ale jako jsou důležité ty schopnosti, ale samozřejmě ta účast žen v politice je důležitá, ty ženy zase přinesou jiný pohled na věc. Když to vidím, ono je to spíše rozdělené, já to vnímám tak, že ty ženy se věnují určitým tématům a ono se to vlastně i, když vidím ty kandidáty, že většinou sociální věci, zdravotnictví, životní prostředí, já jsem možná taková výjimka, jedna z mála, která se věnuje dopravě, protože to je vyloženě tradičně mužský obor. Možná, že přivést více žen i do těch mužských oborů, jo, nebo rezortů, protože já vidím, že pořád jsem vnímána jako žena, zatímco v oblasti práce sociálních věcí, životního prostředí, školství, zdravotnictví je to přirozené, tak v té dopravě přece jenom těch žen je opravdu málo. Jo. Takže, ale určitě větší zastoupení, ale asi bych to neřešila kvótama. Děkuji. Předposlední odpovídá Věrka. Tak kvóty za mě spíš ne, protože voleni by měli být zastupci a lidé podle svých schopností primárně. Prostě není fajn, když se někdo někam dostane jenom proto, že aby byla naplněna nějaká kvóta. Regulace, naprosto souhlasím se Štěpánem, regulace není úplně fajn a zvláště u nás Pirátů to není úplně přijímaný s radostí, jakákoliv regulace. Na druhou stranu výsledky ze severských zemí, kde ty kvóty byly, tam prostě ukázalo se, že od těch 30%, že tam je hranice, kde se to láme a kde pokud se dostane do politiky přes 30% žen, tak pak už je to vidět na těch výstupech ve velkém globálně. Ale jak říkám, já nejsem úplně o nich přesvědčená. Přála bych si dožít se doby, kdy nebudou témata a rezorty vnímána jako mužská a ženská. Bylo by super, kdyby prostě to byly jenom rezorty, kdyby se nám povedlo setřít tohle vnímání, tuhle optiku. A kdyby se nám povedlo posouvat ten společenský diskurs. Aby bylo normální, že se ženy neostýchají někde přihlásit, kandidovat, což se nám, myslím, v Praze zrovna celkem daří prolamovat, protože když jsem si spočítala z těch 30 kandidátů, kteří získali nominaci u nás v Praze, tak je 43% podíl žen, což je v podstatě pomalu na oslavu, řekla bych. Takže tolik můj postoj ke kvótám. No, děkuji Věrce a úplně poslední s reakcí Mahu. Kvóty byly v české společnosti vždycky taková tradice. Dlouhodobě byly 100% kvóty pro muže na vzdělání, na všechny pozice. Kdybychom dali kvóty 1:1, vedlo by to k velmi rychlému vyrovnání šancí. Na druhou stranu, vzhledem k tomu, že jsme svobodomyslné bytosti, tak by nám to asi strašně lezlo na nervy. Myslím, že vyhodnotíme výsledky, jak to budeme mít po volbách a pak se můžeme vnitřně bavit o tom, co a jak děláme. Čeho já se trochu bojím, kdybychom měli opravdu ty výsledky 10:1, jestli by nás to neoslabilo u voličů. Protože my cílíme na liberály a Pirátská strana je alespoň v mojí sociální bublině opakovaně kritizována za výraznou převahu mužů. Já se otevřené soutěži ale rozhodně nebráním. Uvidíme, jak to zvládneme. Moc děkuji za tato odvážná a milá slova. A tím tedy uzavíráme grilování druhé šestice našich statečných kandidátů a poprosím vás opět o chvilku strpení, protože my si tady dáme technickou přestávku, abychom měli poslední pětici. Tak, můžete zamávat, já také zamávám a za chvíli zase na viděnou a naslyšenou.
Do třetice, dobrý večer, dámy a pánové, milí Piráti, Pirátky, Piráťata, vážená veřejnosti, vítám vás u posledního dnešního kolečka grilování. Děkuji všem, kteří zde s námi vydrželi až do tohoto okamžiku, kvůli technickým problémům se nám to protáhlo, za co se chci ještě jednou omluvit. A nyní mi dovolte, abych přivítal poslední pětici statečných. Eva Tichá, Magdalena Waldmanová, Tibor Vanca, Václav Vyslous a Adam Zábranský jsou tu teď s námi. Každý z nich na úvod dostane 2 minuty, aby se vám a nám všem vlastně i se mnou představil. A následovat bude opět moderovaná diskuze. Poprosím opět ty z vás, kteří byste měli chuť se zapojit do diskuze se svými otázkami, můžete klást nové otázky na cf2021.piráti.cz a podle lajků potom budeme vybírat a číst ty nejvíce preferované nebo nejzajímavější, které vyhodnotíte. Tak a ještě jednou opět pro ty z vás kandidátů, kteří jste předtím nesledovali stream úplně tak detailně, připomenu, že máte 2 minuty, po první minutě ukážu, že vám ještě zbývá minuta, potom to trošku matoucí gesto s kříženýma rukama 30 sekund a potom budu na prstech obou rukou odpočítávat do 10. Bylo by příliš složité tady pouštět pirátské stopky, kvůli tomu, že pracuji s několika obrazovkami, tak doufám, že to bude srozumitelné. A nyní tedy už podle toho avizovaného pořadí jako první dostane prostor na své představení své 2 minuty Eva Tichá. Tak Evi, jestli jsi připravená, můžeš se chopit slova, prosím. Děkuji za slovo. Slyšíte mě? Ano. Děkuji. Jmenuji se Eva Tichá, jsem z Prahy 6, jsem členkou Pirátské strany od roku 2018, aktivní příznivkyní a dobrovolnicí od roku 2012. Jsem zastupitelkou v Praze 6 a z politických úspěchů, které jsou úspěchem celého našeho šestkového týmu, bych zmínila ten první, kdy jsme v komunálních volbách v roce 2018 získali 9 křesel a tím vlastně Piráti na Praze 6 se poprvé dostali do zastupitelstva. Své zkušenosti ze zdola z komunálu bych chtěla přetavit na zkušenost nahoru do sněmovny parlamentu. Rozumím samosprávě zvenku jako zastupitelka a zevnitř jako úřednice v Praze 11, kde jsem vedoucí oddělení styku s veřejností. Ve sněmovně se chci věnovat životnímu prostředí a zemědělství. Hlavní problém, který chci řešit, jsou klimatické změny, proto se chci věnovat ochraně klimatu a přechodu na udržitelnější a ekologičtější hospodářství a zlepšovat tak životní prostředí. Druhé téma, tam teda ještě k tomu bych trošku dodala, tam chci hlavně vrátit přírodu do krajiny a tím vlastně obnovit samoregulační schopnost krajiny. Toto bych chtěla zatraktivnit pro zemědělce, aby vytváření krajinných prvků, jako jsou meze, cesty a tak, aby si to vzali za své a vlastně chtěli to dělat sami a pečovat o ně. Druhé téma jsou plasty. Ve sněmovně chci navázat na svou úspěšnou iniciativu Praha 6 neplastuje. Zapojila jsem se do připomínkování programových bodů Zdravá a odolná krajina a omezíme jednorázové plasty. Změny klimatu vnímám jako reálnou hrozbu a chci aktivně spolu vytvářet zdravé podmínky života pro nás, pro všechny i pro generace ještě po nás. Děkuji za hlasy v nominaci, kterých si velice vážím a ucházím se o vaše hlasy v primárkách. Moc děkuji Evě za dodržení časového limitu. Další v pořadí se nám představí Majda Waldmanová. Prosím, máš své 2 minuty. Tak ahoj, děkuji moc za možnost se tady představit. Jmenuji se Magdalena Waldmanová, je mi 40 let, mám 2 vlastně už dospělý syny. Jsem zastupitelkou na Praze 2, kde jsme v opozici a teďko mě živí, že jsem asistentka Viktora Mahryka na magistrátě. Předtím jsem pracovala v sociální firmě, kde jsem zaměstnávala lidi po odchodu z dětských domovů a ještě předtím jsem obchodovala s Fairtrade kávou. Ty sociální témata by mě i nejvíc zajímaly dělat v poslanecké sněmovně, protože teďko mě dost baví sociální komise na dvojce, ale tam se toho dá dělat hrozně málo, i když ty lidský příběhy tam, že jim pomůžeme, protože asociální dvojka by jim jinak nepomohla. Z těch programových východisek, co jsem si přečetla a nejvíc mě zaujaly, to určitě je dostupný bydlení, protože myslím, že když někdo nebydlí, tak se mu opravdu špatně žije. Důstojné důchody, řešení exekucí nebo transformace ústavní péče na nějaký komunitnější zařízení. A to je asi všechno.
jenom Pirátka jsem 3 roky a kdyby vás mátlo, že na fóru mám, že nejsem člen, tak jsem člen a je to jenom nějaká chyba fóra. Děkuji. Moc děkuji Magdaleně. Děkuji také za tu časovou rezervu, která nám poskytla a jako další už se nám nyní může představit Tibor Vansa. Tibora, prosím, máš 2 minuty. Ahoj, díky za pozvání a hlasím nominaci. Já profesí jsem analytik v bance a financím a bankovnictví se věnuji na parlamentní úrovni, kde jsme měli za poslední covidové období poměrně hodně práce, protože ty opatření vlády byly v této oblasti úplně stejně chaotická jako jinde. Největší vlastně politický úspěch bylo, že se nám povedlo v komunálních volbách v lednu založit buňku a v říjnu porazit tehdejšího starostu a bývalého předsedu strany zelených Petra Štěpánka, díky čemuž jsem se stal místostarostou pro dopravu, což jsem úplně jako tohleto téma neplánoval, ale nakonec mi to nevadilo a celkem jsem si do toho žil a tak nějak mi to zůstalo i doteď, protože nadále jsem v parkovací komisi hlavního města. A nějaké takové jakoby rozdělení by jsem si představoval i v tom budoucím parlamentním týmu, že by jsem se chtěl nadále působit v tom finančním týmu, ale napůl by jsem si chtěl vzít i nějaké čistě pražské téma, buď to z územního rozvoje nebo z dopravy, protože si myslím, že práci zaslouží, aby už měla i nějakého svého vlastního poslance, protože těch problémů, který trápí specificky jí, je poměrně hodně, jako například stavební zákon a tak. Stačí. Moc děkuju Tiborovi a velký respekt za schopnost pracovat ve stížených podmínkách. Opravdu si myslím, že si to neměli jednoduché. Tak a jako další dostane své 2 minuty a možnost se představit Václav Vyslous. Prosím. Ahoj, ahoj Piráti, Pirátky, díky moc za slovo. Moje jméno je Vašek Vyslous, jsem manažer a podnikatel v rodinné nábytkářské firmě, ale jinak také už přes 2 roky předseda opozičního zastupitelského klubu Pirátů na Praze 9. Do poslanecké sněmovny chci jít proto, protože dost nelibě sledují dost špatnou situaci v našem hospodářství. Myslím tím obecně vývoj podnikatelského sektoru, kde inovace zvláště ve státní správě jsou extrémně zpomalené a týká se to prakticky všech oblastí, které do hospodářské oblasti spadají. Primárně je to konkurenceschopnost české ekonomiky, která se propadá, ale týká se to i energetiky nebo například dopravy. Jsou to všechno věci, kterým se dlouhodobě věnuju, který mě strašně baví a proto vlastně bych v nich ten svůj elán rád prodal i na půdě poslanecké sněmovny. Konkrétně tu ekonomickou konkurenceschopnost jsem řešil už v původním NERVu pod profesorem Michalem Mejstříkem, který bohužel nedávno zemřel v souvislosti s nemocí COVID-19, kterému jsem asistoval. Energetiku jsem řešil několik let v manažerském poradenství ve společnosti McKinsey na stáži a potom Arthur D. Little. A co se týká dopravy, tak jsem velký zastánce elektromobility. Tolik ke mně na krátké představení a děkuji za vaše dotazy. Tak Vašek, už vám předem děkuji za dotazy, to je milé. Já jemu děkuji naopak za dodržení časového limitu. A jako poslední se v rámci této pětice představí Adam Zábranský. Adame, máš své 2 minuty, prosím. Ahoj, já jsem Adam Zábranský, jsem u Pirátů od roku 2012. Od roku 2014 jsem zastupitel hlavního města Prahy, kterým jsem doteď. V minulém volebním období jsem tam byl s Jakubem Michálkem, Mikulášem Ferenčíkem a Ondrou Profantem, který mi rok před volbami zdrhli do sněmovny, takže poslední rok jsem byl předseda klubu pirátského. Pak v roce 2018 jsem se stal radním, mám na starosti bydlení a transparentnost.
Myslím, že mám celkem velký úspěch v oblasti sociálního bydlení, kdy jsme z Prahy udělali jedno z nejprogresivnějších měst v republice v oblasti bydlení. Realizujeme nebo připravujeme dost ambiciozní projekty. Můžu zmínit například to, že v minulém roce, když začala koronakrize, tak jsme celkem rychle dokázali pronajmout postupně až 6 objektů prázdných hotelů, hostelů a ubytovali jsme tam lidi bez domova, abychom je uchránili před tou nákazou, takže takhle jsme ubytovali nějakých 350 lidí. V oblasti transparentnosti můžu zmínit třeba web cityvizor.praha.eu, kde je rozklikávací rozpočet Prahy, postupně tam přibývají i městské části. A abych se dostal taky ještě k tomu, co chci dělat ve sněmovně, chtěl bych navázat na svoji práci v oblasti sociální dostupného bydlení a využít i svoje znalosti a věnovat se tomuhle tématu, protože to je nutné řešit celostátně a nelze to nechat jenom na obcích, který chtějí, jak to stát dělá dneska. Chtěl bych se věnovat i transparentnosti, boji proti korupci a moje takový osobní téma je i ochrana zvířat, protože jsem dlouhodobě vegan a myslím si, že je potřeba zvířata, zvlášť ty hospodářský, chránit mnohem víc než dnes. Díky. Já moc děkuji Adamovi a tímto tedy uzavíráme představení poslední pětice kandidátů, které dnes grilujeme a můžeme se přesunout k části otázek ze strany publika. Tentokrát to bude o něco kratší, protože kandidátů máme 5, tak místo té předchozí půl hodinky plus pár minut nastaveného času dáme zhruba jenom 20 až 25 minut. Už se přece jenom připozdívá. A jako první tady máme opět set otázek od Jana Lejčka. Tak připomínám, odpovídají kandidáti v pořadí, tak jak se představovali, počínaje Evou Tichou, dále Magdalena Valdemanová, Tibor Vanca, Václav Jeslous, Adam Zábranský, tak toto bude u první otázky. U každé další se to kolečko o něco posune. A Jan Lejčko tady má několik otázek, tak já možná bych se to pokusil nějak trošičku pospojovat dohromady. První otázka, jaký by podle vás měl být poslanec Pirátů a jaké vy sami na sobě vidíte silné nebo slabé stránky? A druhá otázka, jak se stavíte ke své současné pozici ve veřejné funkci, pokud takovou zastáváte, kdybyste se ujali sněmovního mandátu? A v návaznosti na to ještě další otázka, jestli chcete zůstat aktivní v lokalitě, kde žijete, ať už tady na komunální úrovni nebo vnitrostranické. A poslední související otázka, jestli jste měli zkušenost s jinými politickými stranami v minulosti. Pokud s tím se to případně připomenout, pokud byste něco z toho zapomněli, ale toho času není mnoho a otázky Jana Lejčka jsou dlouhé, tak poprosím tedy nyní Evu o první odpověď. Děkuji za otázku. Tak jaký by měl být kandidát? Asi určitě, ne určitě, měl by být čestný a odpovědný, pracovitý a poctivý a kompetentní vlastně vykonávat tu svou funkci. Musí být ochoten se učit a schopen v krátkém čase si nastudovat velké množství materiálu. Určitě by měl být samostatný, ale také schopen pracovat v týmu, týmové spolupráce. Potom musí umět dobře vystupovat, srozumitelně mluvit a naslouchat a odpovědně se rozhodovat. Určitě by mu neměla chybět také pokora a respekt k těm druhým. A myslím, to, co jsem vyjmenovala, tak domnívám se, že většina z toho jako celkem, snažím se tu většinu z toho plnit. Co se týká mých silných stránek, jsem týmová hráčka, ale umím pracovat i samostatně, ale jako občas mi chybí ta schopnost více naslouchat. A na tom teda pracuju a budu pracovat. No, jinak moje silné stránky ještě jsou ty, že vlastně mám zkušenost z pohledu politika, ale i z pohledu úřednice. Co se týká životního prostředí a zemědělství, vystudovala jsem ekonomiku zemědělství a vlastně životním prostředím se zabývám od dětství. Mám 3 zahrady, to je sice v takovém, vlastně v komunitní verzi. No a
Pak tam teda bylo, nikdy jsem nebyla členkou žádné jiné politické strany. Dlouho mi trvalo, než jsem vlastně vstoupila k Pirátům, protože jsem se s nima scházela a znala od roku 2012. Ale chtěla jsem vstoupit do strany a přijmout to, nebo vnímám to jako velkou odpovědnost. Chtěla jsem, aby jednak Piráti mě poznali, ale abych i já poznala, že opravdu chci v té straně pracovat a fungovat. A ne, že jako vstoupím do strany a za rok budu cestovat někam jinam dál. Což jako není můj styl, ale... No a ještě tam byla jedna otázka. Připomenu, Evi, ta poslední část otázky se týkala, jestli po zvolení zůstaneš aktivní na svém... Ano. Tak to jako samozřejmě jsem otevřená této věci. Nejdříve bych to prodiskutovala s naším klubem a prostě podle toho, jak se domluvíme, tak asi podle toho bych se zařídila, ale samozřejmě vnímám, že funkci poslance, že to je prostě tak odpovědná práce, že se nedomnívám, že je možné stíhat ještě jinou práci, i když vlastně jsme v opozici na 6C a jsem neuvolněná zastupitelka. Ale slyšela jsem to od jiných poslanců, že skutečně člověk, když sedí takhle na více židlí, že to je prostě velký problém, jo? Že se nemůže soustředit na svoji práci plně. Děkuji. Moc děkuji. Jako druhá může reagovat Majda Valmanová. Magdaleno, zatím tě neslyšíme. Pardon. Tak já bych určitě podepsala, co říkala Eva o tom, jaký by měl být poslanec a nebudu to všechno opakovat. A na mě k tomu napadlo, že ještě by měl být určitě takový ty bezpodmíneční věci, že by měl být neuplatitelný a neměl by být odtržený od lidu, což asi patří i k té pokoře. A pak by se mi hodně líbilo, kdyby to prostě byl Pirát. Pak moje silné stránky. Já moc jako nerada sama říkám silné stránky svoje, ale myslím, že mám dobrou vlastnost, že se rychle zorientuju v nových problémech. Jsem celkem zorganizovaná a mám smysl pro spravedlnost, si myslím, a ty slabší, kdybych se dostala někam vysoko na kandidátku, tak bych určitě musela zamakat na nějakých svých mediálních vystupováních. Pak tam bylo vzdání se... Ano, přesně tak, vzdání se pozic a aktivity na domovském místním sdružení. Jo, tak aktivity tý bych se nechtěla vzdát, naopak cítím vlastně velkou nevýhodu naší dvojky, že my nemáme žádného zástupce ani ve sněmovně, ani na magistrátě, který by byl z dvojky a vlastně by ty naše problémy bral úplně za svý, takže to je jeden z důvodů, proč kandiduju, aby jsem dvojku posílila. Jinak jsem tam zastupitelka, jsme v opozici, takže beru to tak, že bych se vzdala svého zastupitelského mandátu, ale samozřejmě po poradě se zastupitelským klubem. No, myslím, že to není problém. A práce bych se taky vzdala, myslím, že poslanectví je na plný úvazek. Tak to určitě spojit to se stranama. Byla jsem na nějakém předposledním místě, myslím, na 4C před, nevím, 13 lety možná za Zeleným. A jediné, co jsem pro ně dělala, bylo, že jsem byla na té kandidátce a tehdy jsem je volila a jiný kontakt jsem s nima neměla. Bylo to klasické schánění, doplnění na kandidátku a bylo to v komunálu. Tak, ještě něco, Míro, prosím, tam bylo. Myslím si, že v tuto chvíli jsi to vyčerpala. Jo, tak možná ještě k těm pozitivním vlastnostem, že jsem hrozně stručná. Tak jo, super. Děkuju za reakci. Jako další dostane prostor Tibor. Tak já bych se taky připojil k tomu všemu, co říkali před řečnice na adresu ideálního kandidáta. Podle mě, co by mělo vlastně odlišovat toho pirátského kandidáta od těch ostatních poslanců, by mělo být to, že by mělo být čestný a že by měl žít těma hodnotama,
které sám hlásá, protože to pokrytectví, které se hlásí ostatních stran, je tak silné, že je to, myslím, že ta hlavní věc, která lidi od toho odpuzuje. Pak se svým mandátem na Praze 4 bych ještě uviděl. Záleželo by na tom, jak bychom se domluvili s klubem a jak by se k tomu stavil ten následník, který by přišel po mně. Zatím jsme to moc neřešili, protože ta šance, že se tam dostanu, je dost teoretická a jsme tam v opozici, takže by to asi nějaký moc velký vliv nemělo. Na aspoň jenom za kvartál bych se chtěl se objevit i na zastupitelstvu Prahy 4. Určitě bych si to dal jako předsevzetí a i proto si jakoby chci vzít na půl nějaký to pražský téma, abych k tomu měl nějakou věcnou záminku často. A ta poslední věc byla, v žádné jiné straně jsem předtím nikdy nebyl. Prima, ty budeme moc děkuju za reakci. Dále odpovídá Vašek Vyslovus. Děkuju za slovo. Já už prakticky nemám moc co dodat, ale přece jenom zkusím. Myslím si, že pirátský poslanec by měl mít velmi dobrý schopnost jednání s lidmi, veřejného vystupování a hlavně formulování svých myšlenek tak, aby vlastně to byl schopen vysvětlit voličům. Měl by to být týmový hráč s aktivním přístupem. Myslím si, že je důležitá také schopnost kritiky a sebekritiky a to jak svých politických protivníků, tak i kolegů. A taky by měl být dobrým vyjednavačem, ale hlavně člověkem, který hledá konsensus. Protože to je podle mě v té poslanecké sněmovně asi to nejdůležitější. To znamená nalezení opravdu nějakého širokého spektra podpory a dobrých argumentů pro ty nápady, které potřebujeme posunout dopředu. Co se týká mého mandátu na Praze 9, tak já jsem deklaroval, že v případě mého zvolení do poslanecké sněmovny bych tento mandát celkem rychle předal některému z lidí, kteří jsou za mnou na kandidáce. Naštěstí tam je minimálně 3 nebo 4 kvalitní lidé, takže nemám strach o to, že by to padlo nějakým špatným způsobem. A zároveň si myslím, že ačkoliv ta práce poslance by měla být tím, čím bych se věnoval na 100% a myslím si, že by to mělo platit u všech, tak občasná podpora toho MSK nebo případně Prahy na zastupitelstvech je podle mě žádaná a důležitá samozřejmě po dohodě s místními sdruženími. Co se týká spojitosti s jinými politickými stranami, nikdy jsem v žádné jiné politické straně nebyl, žádnou jinou politickou stranu nepodporoval. Jedinou mojí zkušeností s jinými politickými stranami bylo, když jsem, jak už jsem zmiňoval, působil jako asistent profesora Mejstříka v Nervu a ten mě požádal, abych doslova jako špech Nervu byl vyslán na Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, kde jsem zhruba půl roku působil jako poradce ministra a víceméně jsem předával informace o chystaných věcech, které se na to ministerstvu děly. To vlastně bylo obsazené v té době Josefem Dobešem za věci veřejné. A ještě tam byla otázka. Účast v jiných politických stranách, nevím, jestli na to si reagoval. Jo, na to jsem reagoval, takže myslím, že už jsem snad... Asi tím pádem. Takže děkuju. Děkuju moc krát. Poslední může reagovat Adam Zábranský. Tak u těch vlastnostech poslance já už taky bych asi neopakoval ostatní, podle mě, nebo za mě jako velmi důležitý ta ochota se neustále sebe vzdělávat, protože hodně z těch ostatních důležitých vlastností poslance podle mě jako lidi třeba často nemají přirozeně, ale můžou se to naučit. Jo? Třeba typicky to mediální vystupování, ale i spoustu dalších věcí, jako je třeba vyjednávání a tak, nebo i jednání s lidmi.
Pro mě je tady v tom celkem velký vzor Jakub Michálek, který myslím, že víme, že má jako svý chyby, ale zároveň já ho znám trochu líp a vím, že když tu svoji chybu vnímá, tak se snaží jako s tím něco dělat. A možná bych zmínil nějakou svoji slabou stránku, co si myslím, tak nejsem úplně ten typ člověka, který umí vymyslet nějaký sexy volební hesla nebo nějaký slogany nebo nějakou kampaň, ale jsem rád, že na to máme ve straně jiný lidi, kteří to umějí, takže to nemusím dělat. Co se týče mého současného mandátu, tak já bych se určitě musel vzdát, protože to prostě nejde skloubit ty činnosti dohromady. Uvědomuji si, že to bude složitá situace, nicméně myslím si, že je řešitelná. Moje aktivita v komunálu nebo ve straně, já nejsem úplně člověk, jako který by se snažil dělat 10 věcí najednou. Já jsem třeba jako teďka působím jako radní, zcela záměrně nemám žádnou vnitrostranickou funkci, ani moc jako se neúčastním těch vnitrostranických diskuzí, ani nepůsobím na nějaký lokálnější úrovni než na té celopražské, protože kdybych to dělal, tak bych prostě tříštil svoji pozornost a znamenalo by to, že budu věnovat méně času výkonu funkce radního a přijde mi, že i pro Piráty je dobrý, když se věnují té funkci radního úplně naplno. A jinak Piráti jsou moje první strana, stal jsem se členem v 18, takže jsem ani jako neměl vlastně šanci to zkoušet někde jinde, ale Piráti mě zaujali hnedka na poprvé, takže jsem od počátku u Pirátu. Děkuji za reakci, Adame. Mám informace z chatu i z režie, že máme trošičku problémy s videem, které nám vypadává. Já sám u sebe mám kameru zapnutou a na Jitsi streamu obraz vidím, stejně tak teďka Adama, tak se omlouvám, ale věřím, že už v těch zbývajících pár minutkách to nějak zvládneme. Pardon, je to jenom u mě, že já si můžu vypnout kameru, když mluvím třeba, aby... Naopak tebe jsme teďka viděli v pořádku, Adame, takže klidně si jinak zapnutou, ten problém může být někde jinde. Skutečně nevím, čím je to způsobené, ale zvuk by měl být slyšet dobře, nikdo si na to nestěžoval. Tak jo, tak dostaneme se teďka ke druhé otázce, v druhém kole. Míša Krauzová se ptá a otázka zní, jak v týmu řešíte situaci, kdy se s někým názorově či osobnostně neshodnete? A jako první by teďka měla odpovídat Magdalena. No, to je hrozně složitý. To podle mě závisí na tom, kdo jsou ty dva, jestli se chtějí dohodnout, jestli o co jde, jestli jde o blbost, nebo jestli jde o něco zásadního. Ale myslím si, že je to důležité to řešení hledat, věnovat tomu nějaký čas, třeba si jako říct, jak dlouho se ten čas tomu bude věnovat, třeba pomocí nějakých mediací nebo těch jiných nástrojů. A když to nejde, tak se asi do toho musí říznout, takže prostě jeden tam nebude, aby to nekazilo celý ten tým. Díky za reakci. Další na řadě je Tibor. Tak většinou v té skupině někdo, kdo má nějaký jakoby respekt a má k tomu vyjednávání a hledání těch kompromisů vlohy. Takže zkusit jako se obrátit na tohohle člověka, případně si pozvat nějakého mediátora. Já jsem to sám zažil vlastně, když bylo takhle kvůli mě zvoláno, povolali jsme si Michala Zachara, aby nám pomohl něco vyřešit. Nakonec jsem já teda ustoupil v té věci. A myslím, že hlavně je dobrý průběžně dbát o nějakou jakoby dobrou, o nějakou dobrou pohodu v tom týmu. No. Tak děkujeme a nechce, že vytváří tatínkovi silný a dobrý tým. Jako další může po Tiborovi reagovat Vašek.
Děkuji za slovo. Myslím si, že je to skvělá otázka. Osobně si myslím, že ten nejlepší přístup je zaprvé nebrat si ty rozdíly osobně. To mě pomáhá úplně ze všeho nejvíc a i proto si myslím, že se nám třeba na Praze 9 daří strašně moc prosazovat minimálně myšlenkově ten náš program velmi dobře. Právě proto, že otevřeně se bavíme o těch věcech bez jakéhokoliv osobního zabarvení. To si myslím, že ta osobní stránka je strašně důležité od toho odfiltrovat. Nicméně, pokud už nějaký ten konflikt vznikne, tak je potřeba pochopit, nakolik důležité je to téma, které se vlastně diskutuje, a být připraven v té diskuzi i třeba ustoupit, pokud by to znamenalo, že pro ten tým to obecně bude vlastně lepší, ačkoliv třeba člověk si myslí, že to zvolené řešení není úplně ideální. Myslím, že stačí. Díky za stručnou reakci. Další má prostor Adam. No, tak za mě záleží na tom, jako rozdílný přístup mám k tomu, když je ten spor osobnostní a když je názorový, a taky záleží na tom, jaký je ten tým, jestli tam nějaká hierarchie nebo ne. Ale tak jako obecně za mě ty názorový spory vlastně se dají řešit líp, si myslím. Já vlastně mám rád takovou metodu, která není úplně moc známá, jmenuje se to double craxis, kdy vlastně člověk se snaží ne jako hádat se o nějakým, jestli tohle ano nebo tohle ne, ale snaží se hledat nějaký jako ty příčiny těch toho, proč ty lidi si myslejí odlišné věci, a často se potom dostanete k nějakým jako prapůvodnějším názorovým sporům, kde už potom třeba pochopíte, že třeba jako ten druhý má jiný názor, protože si hodnotově jako je postavený někde jinde, nebo prostě má jiný informace než vy. A co se týče těch osobnostních sporů, tak já komunikuju pravidelně s lidma, který mi osobně moc nesedějí. Ty lidi to často ani nevědějí, protože já prostě nevyvolávám nějaký spory a snažím se jako s nima bavit dost věcně a třeba i přátelsky, i když jako je nepovažuji za kamarády a na pivo bych s nima radši nešel. Díky, Adame. Poslední mám prostor pro Rada. Děkuji za slovo. Tak co se týká názorový neschody nebo nesouladu, tak jako příklad třeba můžu uvést v zastupitelském klubu, když diskutujeme o nějakém tématu, připravujeme se na hlasování, máme pětiminutovou přestávku, tak prostě o tom diskutujeme, věcně se snažíme tu věc nebo to téma prostě odargumentovat a potom hlasujeme a skutečně prostě teda menšina se musí přizpůsobit většině. Jo. Takže já respektuju to, když mě přehlasujou, i když mám jiný názor, i když věcně i přes to vysvětlení a přes tu debatu s nimi úplně nesouhlasím, s ostatními, tak ale prostě to respektuju. A to si myslím, že jako skutečně nejenom já, ale že to respektujeme jako celý tým, jo. Že opravdu jsme v tomhletom sladění. A co se týká osobnostních jako nějakých neschod nebo nějaký prostě neoblíbenosti, já taky se snažím jako když mluvím za sebe, lidi mám ráda, mluvím s různýma lidma, v práci mám 8 lidí v týmu. Ne každého bych považovala za kamarádku, ale prostě mám ráda, když se lidi k sobě chovají slušně, s respektem, a je úplně jedno, jaký ten náš vztah je, jo? Jestli se máme rádi tak, že jsme kámošky a jdeme spolu na pivo nebo na vínko, anebo jestli prostě je to vztah pracovní. Jo? Vždycky se snažím respektovat to, že a udržovat tohleto, úplně mi Adam mluvil z duše, prostě, že skutečně já vnímám ostatní lidi a snažím se to přenášet i na ty druhé, prostě tak, jakože jsou jedineční a
a jsem schopná třeba komunikovat a pracovat i s lidmi, jako třeba u nás v zastupitelském klubu, respektive ne v zastupitelském klubu, ale v komisi, v kontrolním výboru, třeba i s lidmi, které ostatní moc nechtějí, jo, ale mě prostě baví, pro mě je to vždycky taková trošku výzva, jako je přimět k tomu, abych využila ty jejich schopnosti pro nějakou danou práci. Jo. Prostě vím, že mají svoje kvality, ale že třeba mají problém v komunikaci s některými lidmi a tak. Nevím, jestli jsem to moc nezamotala, jestli jsem to vysvětlila dostatečně. Děkuju. Já myslím, že odpověď byla velmi srozumitelná. Evo. Děkuju. A protože se nám naplnil čas, tak já v tuto chvíli navrhnu, že ty zbývající otázky samozřejmě můžete kdokoliv z vás, kdo budete chtít zodpovědět ve svém nominačním vlákně, případně v jiné diskuzi na fóru. Ještě zde byla jedna zajímavá otázka od Jitky Černé, jak byste se snažili jako poslanci po nástupu vyřešit situaci ohledně nerovností mezi regiony, ale myslím si, že poctivou odpovědí na tuto otázku bychom zde strávili dalších minimálně 15 minut. Tak si v tuto chvíli dovolím ten stream a možnost odpovědí ukončit. Ještě jednou chci všem moc poděkovat za to, že jste s námi vydrželi až do této pozdější hodiny. Budete mít možnost opět na celý záznam grilování podívat v našich interních kanálech, snad i na YouTube. A samozřejmě stále platí, že kdybyste měli nějaké individuální dotazy na kandidáty, tak kandidáti vám jistě budou ve vlastním zájmu k dispozici, tak abyste je mohli potom i podpořit. Takže ještě jednou moc děkuji té poslední pětici. Tímto mávám, zdravím na dálku. A loučím se ze svého improvizovaného studia a budu se s vámi těšit opět na viděnou při nějakém příštím představením kandidátů. Ne, teďka je to ve skutečnosti tak, že možná jste zaregistrovali, svoláváme volební jednání na 24. ledna, tak doufám, že se nám to podaří administrativně dotáhnout, tak abychom si mohli potvrdit ty nominace a v brzké době se dostali i k dovolbě těch zbývajících míst na naší kandidáce i na těch zazších pozicích. Takže přeji všem hezký zbytek večera, děkuji za pozornost a mějte se pokud možno negativně. Děkujeme moderaci a za naši péči ostatním tam ve studiu. Ahoj, mějte se hezký večer.